Vážení posluchači, vážení přátelé, vítám vás u pořadu ze studia Kladno, který se zove Večery pod lampou. Dnes v něm po delší době vystoupí Jana Hrušková a vedle mě, než jí předáme slovo, sedí Martin Dukát. Martine. Hezký večer, vážení posluchači. Tak, a teď Janíčko. Dobrý večer, já vás taky všechny zdravím a jsem ráda, že se po trošku delší době zase slyšíme. Ano, já jsem také ráda, že se slyšíme. Tak, máme po 21. hodině, už můžeme být i trochu uvolněnější, nazrála tomu doba, takže já bych se vrátila, Janičko, protože jsme vlastně dlouho ten pořad spolu nedělali. Dá se říct, že to bylo vlastně ještě kolem Vánoc, že jo, před Vánocema. Takže to je opravdu už 2 měsíce. A bránilo tomu spousta věcí, včetně tedy toho, že já jsem měla problémy zdravotní s okem a nedobře jsem viděla. Takže byla tady taková akutní záležitost. Doufejme, že se to všechno podařilo, že přece jenom je to lepší, čemu jsem ráda, taky jsem musela podstoupit teda nepříjemný takový polohování, takový různý prostě nepříjemný záležitosti kolem toho, ale doufejme, že teď už je to na přírodě, že příroda zapracuje a že to bude lepší. Takže takhle. A jsem ráda, že, palce. No, že už jsem se vrátila i do pořadu, včetně teda tady toho. A protože jsme se delší dobu neslyšeli, tak já jsem se tě chtěla ještě zeptat, vlastně my jsme nemluvili vůbec třeba o prezidentské volbě. Dopadlo to, jak to dopadlo a co říkáš, protože my jsme tady hodně jsme se snažili, aby a kandidát, který byl opravdu ze všech nejlepší, a v tomhle myslím, že Tomio Okamura opravdu měl nejlepšího kandidáta, ale bohužel, tak jak to bývá v národu, tak vždycky se na každém hledají prostě nějaký hnědy a co tohle to a tak dále. Jo, takže hledáme v oku druhého třísku, nevydav v oku svém břevno. A to teda jako se hodně je to vidět u mnoho lidí, že hrozně rádi kritizují, ale pak, když se díváš na ty jejich výsledky nebo k čemu dopomohli, no tak je mi z toho docela smutno. Takže bohužel teda Jaroslav Bašta nepostoupil do druhého kola a v tom druhém kole zvítězil Petr Pavel, Babiš propad. Ale to stejně byl podvod. Jasně, podvod, takže ano. Ano. Už od začátku v podstatě to bylo hotová věc, oni to měli naplánováno, protože to je vlastně, my jsme vazalové, takže nám v podstatě velí Amerika nebo západní Německo, nebo já nevím, kdo přesně, ale nejsme to my sami, my nejsme sami sobě vládci. No, my nerozhodujeme. Ne, vůbec. Je to tak, jako. A vlastně Fiala taky o nás nerozhoduje. Oni dostanou nějaký prostě příkazy, notičky. jak s náma mají zacházet, jak nás mají okrádat, jak mají naše peníze, naše vlastní peníze posílat někam, bůh ví kam, bůh ví komu. A v podstatě já si myslím, že nás nejenom, že nás nutí uvazovat si, nebo utahovat si opasky, ale utahovat si sám sobě i oprátky, protože spousta lidí to prostě nezvládne finančně, psychicky, protože ta doba je náročná na psychiku. A kdo nemá nějakou takovou příjemnou partu, kdo je na to sám a koho třeba rodina nějak zlikvidovala, nechce se s ním bavit, protože mají přece jenom jiný odlišné názory, tak na to jsou sami a těm bych doporučovala, aby se snažili dát do různých těch skupin, které jsou na Facebooku nebo někde, aby věděli, že ty myšlenky, které šíříme my, vy, vaše rádio a vlastně celý svět, že ten problém je globální, i v Americe to pochopili, o co jde, tak aby s těmi těžkými myšlenkami nezůstávali sami, protože nemá smysl brát si život a jakože si lidé berou životy, jenom prostě proto, že nevidí světlo v tunelu. Já ho taky nevidím, ale nejsem na ten problém sama. Já se odreaguju, jdu si vysílat, vy si vysíláte, vy prostě si vyměňujete ty myšlenky, nejste na to sami, nezůstávejte
na to lidé milí, nezůstávejte na ten problém sami. Osamocení. Víš, ono, k čemu dochází v rodinách? K tomu, že pakliže se tam vyskytnou odlišné názory, konkrétně bych řekla, že starší generace má zkušenosti, takže vidí, že tohle to ta faleš, jo, že to je nebezpečný, zatímco ty mladší, ty věřejí prostě tý budce, kadi budce, na kterou každý den koukají a také podle toho potom to vypadá, oni věří naivně tomu, co tam slyší. A hlavně tam je i třeba takový, jako je to návod, jo, v některých pořadech a v reklamách vlastně přemluv bábu dětka a vzniká tam mezigenerační opravdu problém a ti mladí lidé, jak jsou krutí, samozřejmě, že někteří starí jsou taky krutí a dělají to opačně, ale když to řeknu, tak ta jedna strana prostě trestá třeba toho rodiče. Nebo trestají dítě za to, že... Já znám, to je strašné. Hele, já znám jednu, ano, já znám jednu ze Slovenska, která teda ke mně chodí na ten stream a ta se mi přiznala, že její dva synové ji nechtějí ukazovat její vnoučku. Ano. Čili jej trestají tím, že ji odnětím vnoučků. Mně to přijde úplně perverzní, tohleto. Ano, ano. A ona si myslí, že to je škola, vina. Škola je tímhletím vina. Ty vysoké školy prostě lidi učí věřit lžím. Mm-hmm. Opravdu pokrytecky. To všechno tam se vloudily tyhle ty levičácky, liberální na ty vysoké školy. Ano. Ať jsou to humanitární, ať je to další a jiné. Takže ta vysoká škola to je dost průšvih, protože jinak by nebyl ten mladý člověk schopný toho, že prostě něco takového zvěrstvo. To je zvěrstvo. Nepočít babičce vnoučky jenom proto, že má odlišný politický názor, tak to je opravdu už vrchol. A je to velmi časté. Za tím názorem. Je to velmi časté. To není žádná výjimka. A právě, že ona si za tím názorem stojí přesto, což teda obdivuju, že jo. Takže asi Bůh ví, kdy uvidí, no. Mm. Takže občas takhle mi napíše a říká, je to hrozný a není, a je to všude, je to na Slovensku, je to v Čechách, je to po celém světě ten problém, já to pořád opakuju, je to globální. Ano. A bezcitnost. Po celém světě se zvedá globální protest. I po celém světě je právě tato bezcitnost a tato liberální levičácká prostě zrůdnost. Fašismus, tohle je v podstatě fašismus. Ano, je to fašismus. Já myslím, že bychom měli to nazvat tím správným slovem, je to fašismus. Já bych jenom chtěl říct na ten další odstín tohoto problému. No samozřejmě nejenom ty velká média, televize, rozhlas a tak dále. Samozřejmě víme, že ta televize dneska už taky spoustě mladým nevyhovuje, takže mají takové ty youtubery, že jo, třeba Kovy, to je takový no, to už je provařenec, ale to je takový pro ty ultra LGBT, ale pak tu máme například Standu Hrušku, že jo, Standa Show. A to je vlastně, já jsem jako měl možnost... Taky levičák. Taky takový levičák, ale on to dělá šikovně. Rozumím. On je takovej jako technolog a tak jako pro ty mladý a tak občas ty problémy chápe a také má takový ten soucitný výraz, ale... Když jde na to podstatný, tak prostě jede tu politiku, takže tam je paní Pekary, vystupuje pan Kalousek, Mirta Topolánek a takové ty další celebrity je prostě. Mm-hmm. A, jo, takže, jo, a... Je poplatnej a určitě se to dostává peníze. A jakmile by začal zvát někoho jiného, tak už si na tom tolik nevydělá. Ano, on musí všechno vlastně říkat v té správné, té jediné pravdě, jo, kterou tady hlásá mainstream. Čili on je vlastně kolaborant s tím režimem. Ano. Tady je úděsný režim, protože a ten já, opravdu se na mě ten režim podepsal, protože jakmile jsem já tenkrát 16, nebo kdy řekla ten svůj názor k té ilegální migraci, A tím pádem jsem v podstatě skončila. Mm-hmm. Takže... Ano, všichni měli potom velmi těžké uplatnění, jo, v tom třeba svém oboru.
To znamená, pokud se jedná o tebe, tak prostě umělecká branže, no, vždyť oni tě vystřeďovali, že oni od... Ano. Ty jsi byla černá ovce, jo, která musela být umlčena. Tak, ještě pořád jsem černá ovce a teďka tady zkouším teda to na oblasti a tamhle s Broumovami nějaká ženská z mateřské školky napsala, vás tady nechci, protože vy se vyjadřujete, jako kdyby to ty děti zajímalo. Já hraju divadlo pro malé děti, jo. Ale. Co kdyby tam byla nějaká politika, tomu, že jo, drobná, byť jenom v náznaku. Pohádce, sůl nad zlato, v podstatě pohádka sůl nad zlato je taky po politice, že jo, jako prostě není sůl a někdo si vymyslí nějakou krávovinu, když si vymyšlí takový krávoviny na vás, na nás. To je úplně mě to přijde absurdní divadlo. Kdyby vám tohleto před 5 lety řekl někdo, co se všecko bude dít, tak si řeknete, ten člověk se zbláznil, že na nás vymyslej virus, potom na to vymyslej tedy ty roušky, potom vymyslej vakcíny a tak dál. A potom najednou zítra se slaví už roční výročí, Bůh ví, jak dlouho to ještě bude trvat. A ve jménu toho zítřejšího výročí nás celý svět ožebračí. Oni neožebračují jenom Českou republiku. Oni vykrádají i pokladny Američanů. No samozřejmě. A oni to taky vidí. Takže tam se posílají miliard. Jo, vy myslíte... Na to peníze jsou, ale na Afriku, aby tam neumírali lidi hladem, tak na ty se každý může vyprtnout. Jasně. Tam, aby neumřeli, tak ty děti zotročej, že jo. Jo, oni si můžou vydělat a některé velké korporace využívají dětské práce. Já vás trošku zpomalím tady, protože vy jste mluvili o té situaci v té daleké zemi, kde zítra znamená včera, že jo, se kterou se teďka přátelíme, že jo, také to bylo. Myšleno takhle, že jo, jak se tam posílají ty peníze a chodí takový ten velký výběr, že jo, v té mikině, že jo, chodí. A říkne, tanky mi pošlete mi tohle, a vy jste poslali, ale vy jste toho poslali málo, musíte ještě víc a uvědomněle, a když ne tanky, tak prostě nějaký lidi a tak dále, že jo. No, co mě teda fascinuje, že i vlastně armáda i tady z té části té Ukrajiny byla tady v 68. roce, Brežněv taky Ukrajinec, o tom se ale nemluví, to se nehodí, takže ono se mluví jenom o tom, co se hodí. Jinak jsem ti chtěla ještě říct třeba k té školce nebo k jiným akcím, že tady ty organizace, spolky a tak dále, tak oni jsou závislí samozřejmě na darech, na sponzorech, jo, a ty sponzoři, kdyby zjistili, že tam bude člověk, který by mohl znamenat, že ten přístup peněz bude omezen, tak se potom chovají takhle, pakliže to nejsou už sami od sebe úplně totální blázni. Ale teďka, já jenom přeskočím zase úplně někam jinam, trošku jinam. Slyšela jsem od expertů, že najednou prostě náhlá úmrtí celosvětově prostě stoupají. Ale víš, co ještě stoupá? A nebo naopak, víš, co ještě klesá? Porodnost. Ano. A teďka konkrétní čísla z Norska. 2017, 18, 19, 20, byla porodnost 15 tisíc. Norsko je jenom 5 milionů, čili 15 tisíc ročně dětí se tam narodilo. 21 taky ještě pořád 15 tisíc a v roce 22 už to bylo jenom 12 tisíc, čili o 3 tisíce dětí se rodí. Ano. Teď kolik je potratů, kolik je prostě menstruačních problémů. Ano. Čili vlastně, a teď spousta lidí to jako bagatelizuje a jakože a mě nic. A nechtějí to přiznat. Nechtějí to přiznat, ty mám vůbec nejradši, my jsme očkovaní 3x a nic nám není. Tak dobře, no, takže tobě nic není, tak to neznamená, že jiným lidem. Jo, no, takže ono to bylo udělané tak fikaně, že nikdo nevěděl, jestli dostal vakcínu, nebo jestli dostal placebo. Já jsem na to upozorňovala. Jo, vím, že se mi vysmívali na Facebooku, kde jsem říkala, tak jako je možný, že tedy oni totiž by měli, pakliže se dělají klinické studie, tak by mělo být všechno
evidováno přesně, které šarže, komu a tak dále, jo, v rámci té klinické studie, jenže tam se to zvrhlo. Žádná nebyla. Ne, byla to klinická studie, která ale fungovala opravdu naprosto chaoticky. Chaoticky. Dokonce i oni to odmítali přiznat, že to je klinická studie, přitom bylo jasné, že vlastně do roku 2023, jo, ta vakcinace, že to je v rámci klinické studie. Ale doktor ti řekl, ne, to je jako ta bezohlednost, tupost, jo, ten cynismus, který se tady tak zvrhnul, tak to všechno prostě zafungovalo a ty lidi samozřejmě naivní, věřící tomu, že vždycky všechno fungovalo. Dřív byly ty vakcíny, to očkování v pořádku, ale pomáhalo to. Ale že ti do toho skočím. Představ si očkování na nádraží. Ano. Už jenom to ti musí dojít, že je to nesmysl. Ty lidi nejsou školený, Bůh ví, co ti tam píchnou. Mně to přijde úplně jako fanatický lidi, jako když přijde ten, co hraje na tu flétnu a řekne, pojďte za mnou a oni za ním jdou. Krysař. Ano. No neskutečný, jako že to těm lidem nedochází, kde mají ten mozek, kde jim zůstal ten mozek. Nebo takovej jenom zdravej lidský prostě úvaha. Je to na nádraží vedle záchodků, no to je asi a můžeš vyhrát divný, tenisky, ne? Tenisky můžeš vyhrát. No, tak jako už prostě z principu ti dojde, že prostě tady je něco špatně, ano. Ale jako hodně špatně. No, ale já si pamatuju na jednu paní, která taky se honosí tou českou vlajkou a říká vlastně, a byla to mladá žena asi 27 nebo kolik jí bylo a tak jako, že ten Babiš a ta vláda, jako to špatný a tohleto. A potom teda, když přišel ten problém s tím vire, jak by řekl Babiš, tak ona teda, když jsme teda řekli nějaké kritické prostě kritiku té genové terapie, jak bychom řekli jinak, tak ona řekla, že budete mít na rukou krev a tohleto a takový ty věci a lidi kvůli vám budou umírat. A nakonec se ukázalo, že my jsme měli pravdu. Jo. No ale samozřejmě ty lidé, kteří prostě nás takhle nařkují, tak už se neumluví, neřeknou, ale vy jste, já jsem byl blbej. No a nebo když někoho obvinili, jako třeba doktorku Pekovou, tak jsem taky neslyšela žádnou omluvu. Jako zapomeňte, jo, jedeme dál, takže to je len to, jako, ale to já neuznávám a prostě, abychom udělali takovou jako amnestii tady těm lidem, kteří se prohřešili v rámci podpory systému, protože tohle to se nedělalo zadarmo, takováhle propagace. Mě by zajímalo, kolik ten jak se jmenoval, červíček, nebo čtvrtníček, tak kolik za tu reklamu dostal. Že jo, miliony. No jasně, a byly přiděleny, jestli z Evropské unie, nebo přímo teda od Pfizeru, protože Pfizer je firma, která je na světě vůbec nejvíc profláknutá. Já hned ze začátku, to bylo někdy v lednu 2021, kdy se začalo vakcinovat, protože vakcinovat se začalo 27. prosince 2020, tak já jsem načetla článek, kde jsem vytáhla všechny prohřešky Pfizeru, kolik zaplatili miliard za neetické chování, za to, že testovali v Africe, na dětech. Ano, tam jo, vůbec. Tak testovali léky, které je poškodily celoživotně. Takže ano. To je opravdu... Brazílii taky. No, tak po ale celém světě teďka... to zkoušej. Ano, ale víš, co teďka chci říct, proč se vlastně vracíme k té, teda já, proč se vracím k té vakcíně? Protože ta bude mít dlouhodobé účinky a je to teďka potvrzeno to, že oni nás chtějí víceméně vyhladit. Přesně. Nebo prostě, jak to tak, jak, já nevím, jak to říct. No, je to genocida. Genocida, protože když v Norsku místo 15 tisíc se narodí jenom 12 tisíc a příští rok se jich narodí třeba už jenom 10 tisíc a takhle pomalinku, to je jako když krysám prostě naočkuješ něco a oni se prostě přestanou rozmnožovat.
Ano, to tak platí. Je to tak, ano, je to tak. Čili to ne, že mně nic není, mně se nic nestalo, protože o nějakou starou důchodkyni vůbec nejde. A nejde o nějakého 40-letého chlapa, který už 3 děti má s manželkou. O ty nejde. Tady jde o ty budoucí děti, které se nenarodějí. A o ty mladý chlapy, o ty mladý sportovce, kteří umřou při zápase. A o další spousty a spousty lidí mrtvých, o kterých my se nedozvíme. Kdy prostě jenom vidíš parté a na něm je náhlá smrt, ano. Nebo nečekaná čistě smrt. Čistě náhodou. Nebo jakákoliv nějaká prostě smrt, která náhodou, ježišmarja, to jsme nevěděli, to jsme nečekali. Když už mu bylo třeba ano. 62, u těch starších. Už je starý, ale, že jo? No, ale je pravda, u těch mladých, u těch kluků, kteří se hodně namáhají, a tam vlastně teda je to něco děsného, to je úplná epidemie mladých sportovců, kteří padli a bylo po nich, jo, a byli vlastně, všichni byli navakcinovaní. Tak, samozřejmě, je to tady. No. Já jsem také četla článek, teďka by měl 1. března probíhat soud s firmou Pfizer. Zažalovala to jistá paní, teď se nespomenu, jak se jmenuje, a doktorka, která to sledovala už vlastně úplně od začátku, kdy došlo k podvrhu, protože nebyly zveřejněny výsledky těch prvních testů. Jednalo se o to, že tam byli mrtví lidé a to vůbec to bylo zamlčené, takže ona vychází úplně z těch prvotních vlastně důkazů o tom, co ta vakcína v uvozovkách, co teda jako je schopná, co dělá. No, je to hrozný a co se týká starších lidí, tak třeba náš známý, ti se nechali s manželkou navakcinovat, paní mu zemřela a on má velké problémy fyzického charakteru. No a říká, no tak jako už jsme starý, no tak jako už byla stará. Tak nemělo to souvislost. Jako, nemá to souvislost. To nebylo po té vakcinaci, to v žádném případě. Ne. Ale oni se, myslím, i toho natolik bojí si to připustit, jo, že budou říkat pořád dokola tady tu mantru. Ono totiž, víš co, pro ně to musí být strašně krutý, když naletěli odborníkům v úvozovkách, naletěli naší vládě, naletěli svým doktorům, svým známým, prostě důvěřivě skočili na lep obrovskému biznisu a teď si to přiznají. To musí být strašný si tohleto přiznat, že jsem byl debil. Že jsou to i lékaři. Jsou to vzdělaní lidé, vysokoškoláci. Ano, a přesto ta naivita, jo, ta důvěřivost, tam se hrála hlavní roli, protože oni byli nastavení tak, že my jsme byli ve společnosti, kde se dalo důvěřovat lékům. Ano, ale teď je situace jiná. My jsme, naše zdravotnictví a farmaprůmysl jde jenom na efekt finanční, je to pro ně biznis a tak je potřeba se dívat i na ty léky a na ty lékaře, že jsou to jenom lidi, kteří jdou za penězma. Že jsou tam výjimky. Jsou tam výjimky, jo, kde se nesprávně nevěřili Hippokratově přísaze. A já si jich strašně vážím, mám takový lidi, tady jsou, zaplať pán Boh, ale to nastavení té společnosti je takovéhle. Jo? Ale problém je, že tyhle ti lidi byli umlčení. Čili se v podstatě ten jejich protest hlas nedostal k široké, oni je nepustili do veřejných médií. Ano. Ti lidi zůstali někde prostě po cestě a teď se ten jejich protest nedostal tak daleko, jak by měl. To jenom, myslím, že paní Peková, Soňa, ta se dostala někam dál, protože opravdu ani nevím, jak je to možné, že se tam až tak dostala, ale už jí tam taky nepouštějí, že jo? No to víš, že už do mainstreamu určitě ne, jo, ale byli odvážní lidé a musím říct, že jsme se s nima potkávali právě na demonstracích, kam přišli.
Já bych jenom chtěl ještě říct k tomu, že samozřejmě teďka ta cenzura na západě, třeba ty složky, jak se cenzuroval Twitter, že vlastně americký kongres, tam byla ta vyšetřovací komise, kde se tohleto probírá, že tam byly umlčováni různí lidé a například, ale když se na Twitteru sdívala, teď to řeknu, dětská pornografie, tak to se neblokovalo. Ale jakmile se tam někdo prostě vyjádřil o šmakuládě nějak špatně a byl to odborník, který prostě byl v tom zběhlej, no tak prostě to byla dezinformace. Ale když ano, tam bylo... No. A když tam bylo prostě ale tohleto, tak prostě to nikomu nevadilo, protože že jo, to patří do té LGBT skupiny. Právě, že jo. No. Já jsem viděla, asi vím, o čem mluvíš, protože jsou tam teďka takový jakoby výslechy, dá se říct skoro jakoby proces, ale že prostě senátorka třeba se jí ptá, tak a jaký máte vzdělání v lékařském směru? A ona řekne, já žádný takový, ta od toho Twitteru. A ona řekne, já takový žádný nemám. Aha, a tak jak je možné, že jste umlčovala tady Harvard, no, profesory a tyhle ty lidi, jak je možný, že no, my máme tady takovou politiku a ona se jí znovu zeptá, jak je možný, že prostě umlčujete lidi, kteří mají tyhle ty tituly, vy, která s tím o tom nemáte ani tušení, čili vlastně lidi bez kompetence rozhodují o našich životech, protože ten tweet na tom Twitteru rozhodne o životě a bytí nějakého člověka. To je přece úplně perverzní, neskutečná věc, že takováhle věc, protože on si řekne, aha, tak tomu já věřím, to je doktor, ten je dobrý, jasně, ten tady píše, dejte si to, tak si to jdu dát a ten člověk zemře. Ten Twitter a vůbec všechna tamhle ta média, ať je to Česká televize, nebo se v podstatě podílej na likvidaci. Mm-hmm. A od Ameriky až po naše média, každý, kdo umlčuje tyhle ty hlasy, které vysvětlujou, dejte si pozor, upozorňujou, musíte se trošičku tím zabývat, ne, přece na nádraží to nemůžete, tak tyhle hlasy jsou umlčovaný, tím pádem zabíjejí v podstatě de facto lidi, protože oni tam jdou jako ovečka na porážku. No, já jsem velmi ráda, že u toho Twitteru, že to koupil Elon Musk a že tam udělal pořádek, že to tam teda provětral. Čistku. Pořádně. No, ale... jo, takže to je takový člověk, který je nadějí, i když o něm říkají, že také globalista, ale není, on se jim vymknul. Já bych řekl, mě překvapilo na tom českém Twitteru teďka, to bylo taky veselé, protože já tak jako koukám, kdo tam píše a tam vždycky tam se zaregistrujete a tam se objeví. Miroslav Kalousek napsal, generál Pavel, a teď pozor, teď jsou tam různé individu, jako třeba holka z Prahy, to je nějaká sluníčkářka, která tam agituje, jo, když to řekneme teďka lidově, má dobrou karosérii, ale prostě tak má takový ty, jako ty údernický řeči a má 23 tisíc sledujících. No a když jsme teda u těch celebrit, jak oni říkají, že potírají prostě všechno to závadné jednání, pak se tam objeví nějaká šívená děva, potetovaná. A tohle to jako jsou ty, to jsou jako ty hodnotoví diskutéři, jo. Paní Drábová tam také vystupuje, jo. A takovýhle, no a ještě u té paní Drábové, byť je teda odbornice, tak jako její prezentace, já jsem viděl tu fotku, ani jsem ji nepoznal, jsem si říkal, doprčit, jako je to známý člověk, mohla by se aspoň vyfotit, jo, ale prostě nic, jo, takže prostě jenom my jsme ty dezoláti a oni jsou všichni prostě úžasní, jsou tam tyhle ty různý takový ty uchyláci, lehké děvy, ale to je v pořádku, ale jakmile máte jiný názor prostě na současnou situaci, tak jste ten nejhorší zloduch na světě. No, protože ono je to všechno vlastně spolitizované. Jo. A i tady tehdy ten covid, když to propuklo, tak to už si to natrénovali. Jo. Tam v tom byla zapojená WHO, Světová zdravotnická organizace a další organizace, včetně teda Hopkinsova ústavu, jehož zprávy jsem tady četla, tam právě oni vždycky říkali, kolik lidí zemřelo a tak dále. My jsme to tady sledovali, celý ten proces toho, kdy vlastně tady něco propuklo, oni to měli doopravdy perfektně zorganizovaný a působili globálně po celém světě. Jo, takže oni navodili atmosféru strachu z neznámé věci a
teď, já se tomu směju, protože to je takový obraz, který se tady hodně často používá, ale víš, oni prostě si byli jistí tím, že zasáhnou prostě celosvětově populaci. A je to samozřejmě, tohle všechno bylo v rámci globalistů a v rámci agendy 2030, depopulace světové až na jednu, říká se, zlatou miliardu. Ale já ještě musím říct samozřejmě ten úvod, jo, protože někdo řekne, vy jste tam něco to... Ono, když to skutečně vypustili, tak v tu chvíli, jak říkala paní Peková, můžete si přehrát i ten první pořad, ona se tam má YouTube kanálu, tak skutečně koncentrace prostě toho svinstva byla prostě velká, takže tam skutečně v tu chvíli bylo nebezpečí, pak teda nějakým způsobem to mutovalo, byl nějaký silnější, slabější verze, ale samozřejmě byl problém, že oni nechtěli to prostě léčit, nebo prostě nevěděli, nebo dělali, že nevědí, a prostě z toho vznikalo spousta tragédií, takže skutečně jako byl to problém, no, a pak se zase objevili lidi, kteří zase úplně všechno zlehčovali, a vlastně tý scéně, kde tam vlastně se objevovala ta pravda, tak ještě spíš dělali medvědí službu, ale prostě v současné době je to všechno tak zmutovaný, že jako tohleto to vození potom strachu už taky ne to. Teďka Pfizeru klesly zisky 80%, tak se musí něco novýho vymyslet. Zase něco, nějakou šmakuládu. Teď jsem teda objevil, a to je spíš takový přírodopis, že prostě na Antarktidě, jak je teďka změna klimatu, která se mění každý 8000 let nebo kolik, tak se tam teďka rozstává nějaký prostě nový viry, že se to teda zkoumá, ale zkoumá se to takovým způsobem, že se to nikam odveze a teďka v té laborce to pitvají. A že tam teda objevili. No, ano. Úplně nějaký neznámý virus, který je strašně smrtelný, jo. Tak teď je otázka. No, tak tomu pomůžeme, že jo, trošku, no. Jestli ho pustí na lidi. Jasně. Oni ho musí pustit na lidi, jim náhodou jim uteče z laboratoře. Ale můžu vám říct, že za celou dobu mě nenapadlo se jít nechat očkovat. A to mohli vyprávět, co chtěli, za cokoliv, ani za zlatý prase, ani že by měla vymřít celá vesnice. Ne, prostě jim to nesežeru. A někdo prostě má tolik v hlavě, že si řekne, pro boha, to už by přece ty mražáky, jak nám slibovali ty mražáky, už by tady měly být, ale nikde mražáky žádný nebyly. Ano. Poplašná zpráva, flégr. Hrozný. Vidíš to? Jo, ty nemůžeš říct nic, ty nemůžeš si stěžovat, ale oni na tebe můžou. Takže... Ano, jasně. Když je to v rámci toho, že spopularizují vakcinaci, tak můžou říct cokoliv. Ale já jsem se také dostala do takové vesničky, kde končí svět, a bylo to v době, kdy už ten covid byl rozjetý a tam přišla, nikdo tam neměl žádnou roušku. A já říkám, tam mám příbuznou, tak říkám, Janě, a co jako roušky, no tady se to nenosí, a prostě. Takže to se mi hrozně líbilo, jo, že ty byly úplně jako mimo, a vlastně mimo civilizaci, oni jsou fakt odříznutý, a tak je míjejí některé věci, a snad přece jenom tím, že jsou na venkově, že mají víc zdravýho rozumu. Ale pozor, jeden ten člověk z té vesnice, kde vlastně si Ota Pavel chodil hrát s klukama, každý, kdo to četl, a tady jsme to taky pouštěli, tak pan Horna nás poslouchá pořady s paní Pekovou, protože jsem viděl na Facebooku, že to tam jako sleduje, takže my taky zdravíme na Bránov, jo, kdyby nás někdo slyšel. Takže jako zase jako civilizace tam prostě je, jo, takže, ale prostě tam nejsou ty moresy, vyhrávala tam ta zlá komunistická strana, a ku podivu, jako ty lidi jsou tam normálně, vždycky to... Protože oni jsou víc rostlí s přírodou, s tím krajem. A to je vlastně tak jako chrání, jo, před tím vlivem. Který to je kraj? Je to středočeský kraj, je to Křivoklátsko. Vidíte, tam máme kamaráda, no, Křivoklátsko. No, vidíte. Takže takhle, ale pozor, to zase nejsou žádný okultisti, tam jako všichni chodí jako normálně oblečený, ale prostě mají takový přirozený náhled, no, a musím teda říct, že prostě, ale oni zase jsou tolerantní, protože tam máme jednoho známého, ten je prostě takový za tu správnou hodnotovou stranu, jak by řekl pan Holec, za toho hodnotového prezidenta,
ale protože jeho máma je lékařka, tak to všichni ho respektují a jako berou ho tam, takže jaká nenávist. Ale Martine, to jsou pořád lufťáci a dobře ví, že ty domorodci se vždycky dívali na lufťáky, ano, na pražáky, si... tak jako trochu spatra, jo, a nedůvěřovali jim. Jo, jasně, že se s nimi zžili, protože tak jako co jim jiného zbývalo. Ale jako ty lidi, když se poznali, tak tam člověk měli přátelé. Jako Indiáni v Americe, no, prostě nedůvěřovali a najednou zjedlo, no jo, tak... Doufám, že nám tady nepřijde mail z brána. Ano. Ohnivou vodu přinesli, ohnivou vodu, tak se s nima zkamarádí. No jasně, hele, a takhle by se krásně dala vyřešit válka, ohnivá voda, jo, posadíš tam, kdyby teda byl místo Bidena Donald Trump, tak. Ohnivou vodu. Posadíme, a byl by mír na to šok. Míru. Aha. Právě mi se líbí, že Trump říká vlastně, kdybych tam byl já, a to má 100% pravdu, kdyby tam byl, tak by ta válka nebyla, protože za jeho 4 let žádná válka nikde nebyla. A proto tam musel být Biden, že jo? Ano, jako ano. Dědoušek. Tak, teď už víme, komu to sloužilo to, že tam toho Trumpa tak v podstatě taky, to je podvod, přesně tak jako ano, pravděpodobně. Je. Vidíš to si můžeme z toho vyvodit, co teďka tím pádem se nám teda řítí do baráku, pravděpodobně opravdu, nechci říkat, to není poplašná zpráva, to je pravděpodobně fakt, nějaký ten velký konflikt, že tam budou posílat naše kluky, protože jinak by ho tam nepotřebovali, toho Pávka. Jinak by ho tam nikdo neprotlačil. Tak no, by tam tak protlačili je, to třeba, je. Já nevím, tu ženskou, Nerudovou by tam protlačili. Ale oni potřebují prostě ten konflikt udržet co nejdýl, ten strach potřebují udržet, tak tam potřebují tohohle Pávka, který jim bude dělat to koště. Bude jim dělat koště, ale on byl teďka na té mnichovské bezpečnostní konferenci. No, tam se vymknul. Jo, a on částečně se vymknul, protože že on tomu rozumí, té vojenské problematice, aspoň on rozumí, jo, takže on byl takový jako střízlivej a je mu jasný, že jako porazit Rusko, asi, že to je problém, že jo. Byť se to tady teda jako říká, že to musí, a já za chviličku vám přečtu, o co vlastně tady jde a na základě čeho vlastně se celá ta naše země, jo, kam se řítí, a mluví se o NATO, ale on tady existuje ještě Kyjevský pakt, který je velmi nebezpečný. O něm se v mainstreamu nedozvíte nic, na alternativě ano, a já jsem si tady vytáhla jeden článek a to je takový jako důkaz a doklad toho, proč se snižují důchody, proč se budou zvyšovat daně, proč se bude všude, na všech se, kromě na vládě, tak se bude všude šetřit, protože my musíme podporovat válku, vlastně. My ji platíme, Ukrajina, ta je vydutěná a někdo ty vojáky tam musí platit. A samozřejmě, že my se také na tom podílíme. Celý Západ prostě zásobuje Ukrajinu, dodává tam všechno humanitární akce jsou tam. Ale samozřejmě zbraně, to si také můžete všude přečíst, kolik už čeho jsme dodali. Ale na základě čeho to je? Jenom kvůli tomu, že jsme v NATO, kde pak? Podíváme se na Kyjevský pakt. Takzvaný Kyjevský pakt byl několik měsíců tajně vyjednáván vybranými politiky ze zemí NATO na jejich návštěvách v Kyjevě. Cílem Kyjevského paktu je po zuby vyzbrojit Ukrajinu, aby vyhnala Rusko z Evropy a totálně je rozvrátila a zbavila prostředků na zajištění jeho obrany. Konečným cílem paktu je zbavit Rusko statutu velmoci a možnosti se účastnit jakýchkoliv budoucích mírových a bezpečnostních konferencí i organizací. Teď do toho si jenom lehce vložím, to se stalo i dneska ve Vídni, kdy se tam jednala konference OBSE, kde ta ruská strana byla napadena a vlastně všichni účastníci ze západu odešli.
předtím urazili teda tu ruskou delegaci, takže děje se to přesně tady podle toho Kyjevského paktu. A abych pokračovala dál, Ukrajina má hrát v konfliktu s Ruskem a po jeho vítězném ukončení roli Izraele, známou z historie jako četník na Středním východě, ovšem v prostoru východní Evropy. Takhle si to naplánovali. Pro úplné pochopení podstaty Kyjevského paktu je důležitá definice amerického právního termínu military edge, který je ve vysvětlujícím textu Kyjevského paktu použit organizací CIA a který byl do právního řádu USA uveden v souvislosti s vyzbrojováním státu Izrael. Podle organizace CIA bude Ukrajina zeměmi Kyjevského paktu vyzbrojena na stupeň military edge. Stupeň military edge, tedy česky vojenský náskok, je v US zákoně číslo 22 US code paragraf 2776 H3 definován takto. Schopnost čelit a porazit jakoukoliv věrohodnou konvenční vojenskou hrozbu ze strany kteréhokoliv jednotlivého státu nebo možné koalice států nebo nestátních aktérů, přičemž utrpí minimální škody a ztráty pomocí použití nadřazených vojenských prostředků, držených v dostatečném množství, včetně zbraní, velení, řízení, komunikace, zpravodajství, sledování a průzkumu, které svými technickými vlastnostmi převyšují schopnosti těchto jiných států nebo možných koalic států nebo nestátních aktérů, tedy vyzbrojit Ukrajinu více, než je vyzbrojeno Rusko. Protože organizace CIA nepoužila ve vysvětlení Kyjevského paktu úplný termín quantitative military edge, ale pouze military edge, usuzuje se, že USA omezily vyzbrojování Ukrajiny o jaderné zbraně a jejich nosiče a kosmické zbraně. Organizace CIA před pár týdny zveřejnila, že hlavním smyslem Kyjevského paktu je vyzbrojit po zuby Ukrajinu, aby získala takzvaný válečný náskok nad Ruskem. A to proto, aby Ukrajina mohla následně Rusko porazit, zbavit statutu velmoci. Konečným cílem války na Ukrajině má být Rusko zbavené postavení i atributů světové velmoci. Rusko má být doslova zbaveno všech bezpečnostních záruk i práva účastnit se jakýchkoliv mírových konferencí nebo spojeneckých paktů. To znamená domyšleno dokonce, že Rusko má být zbaveno státní suverenity a stát se jakousi bezprávnou kolonií. Naplnění tohoto cíle předpokládá úplnou likvidaci ruského průmyslu a je takřka totožné s nacistickým plánem zahnat Rusy na Sibiř. Klíčovou roli v Kyjevském paktu má sehrát takzvaná skupina ochotných států NATO. V originále materiálu CIA, který vysvětluje podstatu Kyjevského paktu Coalition of the Willing, tato koalice vybraných států NATO se má písemně zavázat podpisem Kyjevského paktu, že pokud Rusko dobrovolně nevyklidí Ukrajinu a nepřistoupí na podmínky paktu, tedy nepřijme svou bezpodmínečnou kapitulaci, bude koalice Ukrajinu vyzbrojovat a finančně i ekonomicky podporovat tak dlouho, dokud Rusko v konvenční válce neporazí a nedonutí ho přijmout podmínky Kyjevského paktu. Mazaná formulace Kyjevského paktu, že pouze ty země NATO, které budou zároveň členy Coalition of the Willing, tedy signatáři Kyjevského paktu, budou vyzbrojovat Ukrajinu, má umožnit USA, Francii, Británii a zřejmě i Německu, aby zůstaly mimo země této koalice bezpečí před očekávaným ruským jaderným útokem v reakci na spuštění nebo průběh Kyjevského paktu. Jaderný útok, pokud se k němu Rusko odhodlá, tak má dopadnout pouze na země účastnící se Coalition of the Willing a celá konstrukce paktu evidentně předpokládá, že po ruském jaderném úderu na země koalice
si USA a spol umíjí ruce, protože Kyjevský pakt přeci nepodepsali a tak jsou z obliga. Podle informací CIA musí každá země, která si dobrovolně vybere status této koalice, nejen Kyjevský pakt podepsat, ale také jej musí ratifikovat, což v Česku i na Slovensku předpokládá schválení poslanci a zřejmě i podpis prezidenta. Končím. Takže jenom, abyste věděli, o co se tady jedná. Prostě Fiala, když přijel do Kyjeva, kam on jezdí tak hrozně rád, tak se jako agilní blbeček samozřejmě k tomuto paktu postavil čelem i svojí patkou a můžeme se domnívat, že to podepsal a přislíbil, protože on je právě ten hodnej a vlastně všeho schopen podepsání. Já bych tomu dodal, že paní Černochová se nechala před nějakým měsícem slyšet, že jsme schopni uzbrojit Putina. No, takže to, tady to je, ono, je to jasné. Ono. No a ono dokonce ani nezáleží, jestli něco prostě bylo podepsáno nebo ne. Ono prostě je to nasměrováno, vše prostě nasvědčuje tomu, že to je pravda. Uvidíte sami. Teďka v Mošnově byla veřejná diskuze, přinášela to KTV a tam se prezentovalo to logistické vojenské centrum a teďka tam prezentovali ty věci, prostě jak to bude úžasné, jak se zvedne hodnoty, jak se zvednou hodnoty nemovitostí a že taky náhradní díly by nám mohli dodat. Jo, a lidé tam teda řekli, že teda mají podezření, že vlastně kdyby teda byla nějaká ta válka, že by vlastně tam, protože jsou tam přístupné cesty různě do světa a tak dále, do Polska a tak po Evropě, tak oni potom řekli, ano, je to proto, takže to jsem si vzpomněl na ten úryvek, jak prostě v tom filmu Vesničko má středisko, jak potom se bavili o té chalupě toho Otíka Rákosníka, tak ten předseda řekl, no, musím se přiznat, že je v tom ten barák, jo, je to ten barák, protože ředitel dřevoplechu chce u nás mít tu chalupu. Je v tom ten barák. Ano, že tady to vidíte. No. Jo. Tak ten princip, ale já něco na to říkáš. No já si říkám, že to je opravdu tragédie a vůbec bych si neuměla představit, že nás někdo bude chtít tak hrubě zatáhnout do třetí světové války. V Americe už o tom mluví vyloženě ten Biden, to tam normálně na plnou hubu říká. A divím se mládeži, že z toho nemají tak trošku bobky. Protože oni do té války budou muset pravděpodobně. Já doufám teda, že ne. Doufejme, že ne. Doufejme, že malujeme čerty. Ale klidně se to může stát. A já se divím, že oni... Teď tady bylo i poučení z první světové války, druhé světové války, no. Vietnam, Korea, tam, jo, válek tady bylo. Ale že oni s tím tak hazardujou tak jednoduše, tak lehko vážně, no taky přece my nepůjdeme do žádné války, protože to půjde, někdo jiné. To. No. Jenže to víš, ale moje rodiče, nebo konkrétně moje maminka, jako mladá holka, zažila bombardování tady na Kladně. Byl tady Poldovka, takže samozřejmě, že tady byly nálety, lítali tady kotláři, byla tam nad tím domem, kde bydleli, tak tam byla tráť a tam jezdili teda válečné vlaky. No a nalítávali na ně kotláři. Jo, byli to Američani a většinou se otočili nad tím, někteří a to většinou nechali lidi vyskákat z vlaku a pak to projeli kulometem, takže to zažila. A zažila i to bombardování, kdy byli schovaní ve sklepě a modlili se, aby to minulo jejich dům. Takže tohle to, když mě všechno vyprávěla, jsem se války hrozně bála. Tak jsem se jí bála, že vždycky... Že když jsem se na to vzpomněla, na tu hrůzu a pak jsem se bála třeba v posteli, vždycky jsem se úplně přikryla a teď jsem slyšela jako ten zvuk, jako jak ona to vyprávěla, jak to hvízdá ty bomby, tak jsem z toho měla hrůzu. Takže já si to velmi dobře pamatuju. A samozřejmě, že všichni jsme viděli válečný filmy, víme, o čem to je a ti mladí, asi ty dokumenty o druhé světové válce, první světové válce, bylo jich málo, ale tak je zřejmě asi neviděli. Je zajímají pouze hry, že jo, počítačové. Ale nemají ty živý babičky a dědečky, kteří by to zažili.
že oni už to nemají z týhle tý ruky první, že jim to někdo vypráví. Ale víš, to je zajímavé, že Američani bombardovali Plzeň, Kladno, bombardovali Prahu, ale nebyli schopni bombardovat třeba koleje do Auschwitzu nebo ty plynových, a oni o tom ano, velice dobře věděli a to jim mám opravdu strašně za zlý, že prostě tam nechali ty miliony lidí klidně dál a dál umírat a oni tam vzhlíželi, protože oni tam nad nima lítali, to z těch knih víme, že tam prostě a přáli si, hoďte nám to sem, ať tady už konečně se něco hne. Ano. A ne. Takže Američani mě jsou strašní pokrytci a strašní hajzlíci teda. Ano. A, a ještě další věc je zajímavý to, že jim nestačila jedna atomová bomba na Hirošimu. Ne. Uh-huh. Oni museli hodit ještě tu druhou na Nagasaki. Ano. Já si myslím, že obojí je opravdu proti lidskosti. Ano. I když se teda Japonsko nechtělo vzdát, přesto neměli oni žádný mandát házet tam atomové bomby, to mi nevykládejte. A teďka všichni se tím háje, všichni to hájí, ano. Ty atomové bomby. Všichni říkají, že to je v pořádku, oni se nechtěli Japonci vzdát. Ano. No tak to, jako, kde se stane v mladých lidech tenhle ten pochod, že oni souhlasí s atomovou bombou na civilní obyvatelstvo. Úplně bez problémů. Já bych tomu doplnil jenom jednu věc, co Japonsko dokonce bylo ochotné se zdát. Ale jenom s tou podmínkou, že teda ten císař Hirohito nebude souzen, protože vlastně oni to brali v tom svém náboženství, že ten císař vlastně jako bůh, jo. Takže oni teda, Američani řekli, že teda to ne, takže se to teda hodilo. A pak potom, když teda se to takzvaně úspěšně vykonalo, pak to, pak teda to Japonsko, že jo, se kapitulovalo, ale to bylo tím, že se tam vlastně pustili ještě do toho Rusové, to je spíš k tomu donutilo, ale dobře, tak dejme tomu, že tohle to také, tak najednou prostě ten císař Hirohito tam zůstal. Najednou už jim přestal vadit, najednou už oni se to museli jako otestovat, že jo, na lidech. Najednou už ta hodnota, že prostě ta zásadovost byla teda pryč. A ještě teda jenom chci něco říct těm hodním Američanům. Ono potom, když vlastně to schodili, tak nějaký 2-3 roky tam byly ještě vždycky před Nagasaki a Hirošimu, tam byly nahoře takový ty auta, kde tam vlastně testovali ty oběti. A co si teda pamatuju, a je to z oficiálních dokumentů, i na mainstreamu to běželo, tak oni se nesnažili ty nebohý mladý lidi tam prostě léčit, oni je tam prostě pozorovali jako opičky a ještě se k ním chovali docela ošklivě, takže prostě žádná pomoc nějaká v té léčbě. Jo, po tom ozáření. No. To jako bylo minimum, jo. Já neříkám, že nebylo vůbec, ale prostě bylo toho minimum. Takže celý vlastně tohleto bylo naprosto zbytečný a byla to jenom demonstrace síly před Rusama, aby jsme ukázali, že my už tu atomovou bombu máme. Tak se podívejte, no, my to tam prdnem, jo. Tím samozřejmě nechci říct, že jako Japonci se nechovali špatně, ano, byli tam zvěrstva, ale tohleto, tyhle ty dva výbuchy atomové prostě odnesli nevinní lidé a docela bych doporučil těm takovým těm, co to obhajují, aby se podívali na ty dokumenty prostě, co se tam dělo a jak těm lidem vlastně se zkazil život. A právě je zajímavý, tak tady se to že málem hlásá, jak to je fajn, že teda na civilní obyvatelstvo dvě obrovská města vyhladí, ale tady už to je špatný, tady to jsou váleční zločiny, jo, co se děje na Ukrajině. Mě to tam tak buď to jsou to všechno váleční zločiny, anebo nic, anebo je to prostě obyčejná válka. Já si myslím, že to je obyčejná válka, a takže není, jo, že se tady dvě měřítka, to je všechno na prd. Takže žádnou válku neschvalujeme, to chceme samozřejmě ještě zdůraznit, že žádnou válku neschvalujeme a žádný zvěrstva neschvalujeme. Takže, já můžu říct, že jestliže teda chceme kritizovat Rusko, tak bychom potom teda logicky měli také kritizovat Západ. Podívejme se, my jsme u té invaze, podívejme se třeba invaze do Iráku, že jo, kvůli těm chemickým zbraním, které se tam nenašly, jo, a jo. To víš, jo, to je prostě Irák, Irán, Laos, Vietnam, Korea. Jo.
Teď jenom v tom Jugoslávie Vietnamu. Vůbec, přesně. Ta Jugoslávie, teď je to vedle nás, to jsou naši kamarádi Slovani a Bůh ví, za jakých zástěrkách, pod jakých zástěrkách se to tam vlastně konalo. Já jsem slyšela, že tam byly modrý helmy, ano. A ti potom, když se vraceli domů do Holandska nebo Dánska, nebo odkud oni byli, oni páchali se vraždy, protože oni byli svědky strašlivých zvěrstev, které prostě oni nezvládali, tyhle ty chlapy, co tam, protože jsi svědkem toho, že tam někde přes údolí pozoruješ, někde někoho vraždí, jenom tak si tam prostě. Takže oni vyprovokují nějaký konflikt, nechají to dojít tak daleko, že potom se tam teda ta etnika, nevím přesně, jo, po co tam šlo, ale prostě nějaká etnika se tam zabíjí a oni je nechají se prostě pozabíjet. Nechají to tam zmasakrovat, já nevím, 6 000 ale třeba muslimů, nebo nevím, jo. No jasně, tedy tak jako záleží, kde v té Jugoslávii asi 2 500 přesně lidí, oni tam přímo teda mířili na civilní cíle, na civilní infrastrukturu, jo, oni tam používali tam ty ochuzený urán tam byl, ochuzený urán, a dokonce jeden z těch letců, kteří tam oni byli zdrogovaný, jo, tak vyprávěl, že když se vraceli přes Jaderské moře a měli ještě nějaké ty bomby, tak že to hodili teda do toho Jaderského moře, tak i tam je tikající vlastně jako bomba. Když no, ale musíte pochopit, že to jsou ty demokratické volby a to jsou ty hodnoty a oni se prý teda jako říkají, že se teda jako spletli. On to tenkrát vysvětloval na České televizi, tenkrát jsou invazí do toho Iráku, že teda ti Američané se cítili v ohrožení. A že to je prostě něco, jako když má člověk strach, tak prostě tam někam vlítne a vynadá, že tady se prostě zabíjelo. Ale hrozný je, že oni Američani měli strach z Vietnamu, z Iránu, Afghánistánu, Syrie. Mně se zdá, že ti Američani předstírají strach, který opravdu velice často, a když vyřvává ten Biden, jsem viděla to video, jak on tam říká, to já jsem doporučoval, aby se bombardoval Bělehrad. Ano. Já. Ano. On tam takhle o tom mluvil a chlubil se tím, ano, to jsem chtěl já, a teďka dělá to stejný znova tamhle na Ukrajině. Přesně. Že on, teď vlastně jeho syn, se našel ten jeho laptop, syn je zkorumpovaný, Ukrajina je zkorumpovaná, Bidenova celá rodina je zkorumpovaná a my děláme jako, že nic se neděje. No to je prostě neuvěřitelné. No tak oni, když objevili ten laptop nebo ten notebook, tak vlastně k tomu došlo tak, že on to dal někam opravit, jo, pak se na to vykašlal a zapomněl na to, že k tomu dotyčnému to odnes, no a jemu to tam zůstalo, on to teda otevřel a tam byly všechny ty dokumenty toho jeho propojení na Ukrajinu, na tu firmu, kterou tam měli, že jo, takže protože bylo před volbama prezidentskýma, tak se to muselo tajit, jo, aby prostě Hunter, ten se jmenuje, že jo, ten jeho syn, tak aby náhodou prostě se to aby se to neprojevilo potom v té prezidentské kampani, jo, takže vlastně to zalhali, jo, zalhali to, schovali to, ututlávali to. Ano, víš, co je ale strašný, kolik lží, špíny se teď dělá a maluje na růžovo. Oni ty hovna strašlivý malujou teďka na růžovo a všichni říkají, jak ta růžička krásně voní. No, přitom je to tak brutální. A teď ten, kdo chce říkat pravdu, že pojďte srovnat tohle takhle, vždyť to bylo takhle. Ne, ti jsou umlčováni. A mně to přijde, že je to jako skoro nepochopitelný, opravdu to nechápu, jak je možný, že se v médiích tohle to může vůbec dít, že ta pravda je tak ušlapávaná a lež je adorovaná. Já vám to řeknu proč, protože byla je vychována generace vlastně díky těm rodičům, že vlastně
chovat se hnusně, drsně a nadávat na ty starší, nemocné, tak je vlastně v pořádku. To je norma. To je teď norma. A že vlastně potom ta generace si volí přece tu hodnou paní Pekarovou a toho Petra Fialu, protože on je ta přece akademik, no, a ty další, že jo, no takže to, takže se upláče ta pětikoalice, že jo, díky tomu podvodu s tou změnou toho volebního zákona od pana Rychetského, no tak oni řeknou, no tak je to prýmá, tak oni jim řeknou, hele, a tady sice jsou dluhy, ale oni za to vlastně můžou ty voškliví důchodci a ty všichni tyhle ty mrzáci a takovýhle, tak prostě tady dáme vládu ty pevný ruky, jo, řekneme, dáme tomu ty zetný věci, jako že odpovědnost, jo, hodnoty a tak dále. No tak prostě oni řeknou, tak to tam dáme, my jsme toho Babiše nemuseli, no tak to bude teďka ono, no ono to je takový navoněný. No, no tak prostě Martin, oni mají takovýhle vedení, že jo, kolik jich z té pěti koalice není v Aspen institutu, no, ty tam budou pomalu všichni a tam mají návod, tam je jasný, no to je napojený na Ameriku, že jo, tady ta organizace Aspen Institute, to je vlastně celosvětová evropská větev a tak dále. No tak jako tam jsou ty notičky, jo, a odtamtud čerpají, taky se podívejme, že ti představitelé evropští vlastně si tak úžasně notujou. Tady bych zmínila i představitelku Giorgio Meloni, která je premiérkou Itálie, která se tam dostala, bojovala za pravdu a určitě si všichni vzpomenete na její plamenné řeči v parlamentu, ano. Jako byla úplně úžasná, ale ona je to členka Aspen Institutu a díky tomu taky mohla být zřejmě zvolena do čela Itálie, protože se hodila, protože ona se vlastně taky upsala ďáblu a teďka se chová tak, že v souladu s třeba na té Mnichovské bezpečnostní organizaci tam byla taky, že jo, vzpomeňme, jak se tam pusinkovala se Zelenským a když se vrátila, tak mám taky informace, že jo, tak v Itálii jí to neodpouštějí lidi. Jsou na ní strašně naštvaný, protože lidé chtějí žít v míru. My všichni chceme žít v míru. Nechceme válku. Válka není prospěšná pro nikoho z nás. Ta je prospěšná pouze a jenom pro korporáty, pro výrobce zbraní a všichni ty, kteří jsou na tom cecíku té války napojeni. Ale pro normální lidi, jo, prospěšná není. A kam pak vlezli Američani, když se podíváte, všechny ty státy, tak tam zbyl po nich jenom zmar. Oni si vůbec nevážejí lidí. Ty tam vlastně na to dopláceli, ty umírali. Říká se, že v Iráku 2,5 milionu lidí na to doplatilo. A podívejme se, kdekoliv byli, v Koreji, ve Vietnamu, všude jich mají plný zuby a zbyl po nich opravdu jenom bordel a zmar. Já jenom nakousnu. A ta hrůza Albrightová, která taky říkala, ano, to je v pořádku, Albright, víš, naše Češka. Madlenka krvavá. No, to je v pořádku, to je všechno v pořádku. Já bych tady jenom zmínil takovou věc, my si dáme přestávku, ale předtím ještě tady hodím, protože samozřejmě, jak se říká, že se musí šetřit, takže teďka tady přišla ta věc, že by se vlastně chodilo do důchodu až ty starší ročníky, 68. Že to bylo až 68 letech. Ti mladí, že půjdou, až budou takto staří. A my tu máme takovou krásnou scénku na přestávku ze Svobodného univerza Fialovi důchodci, takže to si pustíme, aby jsme se trošku zasmáli. Ano, a pak se vám opět přihlásíme. To je kolik minut, Martin? Nějakých 6 minut, takže... Výborně, tak za 6 minut jsme tady zpátky. Janičko, ano? Ano. Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Vážení posluchači rádia Univerzum, v dnešních signálech Michala Kujáše bych s vámi chtěl oslavit navýšení věku pro odchod do důchodu, který se stále více stává legendou z dob, kdy lidé měli právo odpočívat ještě zaživa.
hrdě a vzpřímeně hledíme vstříc budoucnosti s téměř doživotní pracovní povinností, placené ovšem odměnou v českých poměrech. Nevadí, my umíme zatnout zubní protézy a sešikovat se proti dezinformacím, které zpochybňují možnosti lidského těla a mysli být výkonným až do 120. roku života. Jednotně a svobodně sdílíme názor, že ekonomika a její světoví vůdci nás potřebují, neboť politici sedící na svých místech půl století i déle jsou nám příkladem sveřepé vytrvalosti. Jak se oni obětují veřejnému dobru, tak se obětujme my jejich evropským hodnotám a vizím o zdravé a produktivní společnosti, která nám všem zajistí, co si zasloužíme. Proto demokraticky volíme nejdemokratičtější demokraty v nejdemokratičtější demokracii, jaká nemá v historii lidstva obdoby, pod dohledem demokratických sil, a to s heslem Urna je náš osud, sláva urně. Každé narozeniny jsou oslavou, která uzavírá uplynulý pracovní rok s nižší číslovkou našeho produktivního věku a otevírá rok nový, který umožňuje zúčastnit se občanské pracovní soutěže, kdo vydrží nejdéle. Jako patriot Evropské unie sedmu pýchou, pokud mi to zesláblé plíce a vysoký tlak dovolí, že jsem se dožil toho, že opět po tolika letech mohu opěvovat budovatelské úsilí strany a vlády. Dnes tedy pěti strany a vlády. Ano, jsem opravdu pyšný, že jsem se například dožil pohledu na 80leté hasiče pohodlně usazené v elektrických invalidních vozíčcích, svírající své stříkačky neohroženě při likvidaci požáru budovy, která už dva dny před jejich příjezdem lehla popelem. Dojala mě nedávno scéna, kdy jsem zažil policisty seniory v akci při nočním nepokoji páchaném bandou desetiletých delikventů pod vlivem žvíkacího tabáku. Policisté svižně přijeli v autonomně řízeném invalidním vozítku s nápisem Pomáhat a chránit. Když jeden z nich za pomoci francouzských holí vystoupil a pokusil se zneškodnit členy sídlištního gengu, tak mu druhý policista odhodlaně se zamlženou maskou od kyslíkového přístroje kryl přihrbená záda. Bohužel, mladí agresivní výrostci neměli ani trochu vrozené úcty, slušnosti a vychování k uniformovaným seniorům, a tak 80letí policisté nemohli svůj zákrok dokončit úspěšně. Nezletilí gangstři jim odcizili nejen vozítko, francouzské berle a kyslíkový přístroj, ale také vyznamenání od ministra vnitra s nápisem Stáří je zásluha, odměna za dobře vykonanou práci a správné ideologické postoje. Čest jejich hrdinné památce potom, kdy je s infarktem a mrtvicí odvezla sanitka, kterou řídil 70letý švihák stupé na Plešce, a velela jí mladá, možná ještě neskušená, 60letá lékařka. Naopak, parta brusiče a obraběče Josefa Karhana v jedné nemocnici na kraji města dokázala, že i na jednotce intenzivní péče u montážního stroje nainstalovaného k nemocničnímu lůžku lze montovat součástky do tanků, děl, dronů a také hraček pro 30leté děti. Ani rekordy stoletých pilotů nejsou výjimkou, kdy tito seniorští hrdinové v limbu sice někdy přistávají podobně jako kdysi němečtí stíhači za druhé světové války po zásahu Spitfireu nad průlivem La Manche, ale za to jsou na to hrdí a vděční vládě, že jim to umožnila. Taky 70leté a 80leté letušky se stále udržují ve svěžím, přitažlivém duchu při počínajícím Alzheimeru a ladně přemáhají turbulence ve stuhlé poloze zaklíněné ochodítko. Ovšem
úplně nejvíc se vám chce roztančit celý svět, když vám v restauraci nalévá čaj z konvice 85-letý číšník v rytmu Parkinsonovy choroby. Už před mnoha desetiletími nám bylo řečeno, že nás jednou nahradí roboti, abychom si mohli užívat spokojeného života. Nenahradí nás, už to vím. Jejich součástky jsou dražší než naše životy, alespoň do té doby, co budeme naživu. A my slibujeme na svou čest. Budeme držet při životě pracovní aktivitu tak dlouho, abychom si mohli užívat těch povinností co nejdéle. S fialovou euroradostí navždy a nikdy jinak. Zalévá mě štěstí, že jestliže kdysi existovala Husákova generace mladých, pak k ní nyní přibyla také generace fialových důchodců. To jsou ti, co už definitivně znehybněli. A při posledním rozloučení s nimi zní verše z náhrobku básníka amatéra, horníka, nešťastně zesnulého v závalu ve 105 letech. Fialo a Jurečko, patří vám mé srdéčko. Dřel jsem jako pitomec, bych měl prdlajs nakonec. Ve vší úctě se s vámi, milí posluchači Rádia Univerzum, loučí pozvolna fialovějící Michal Gujáš. Válečný veterán, budu mít na hrobu, budou psát po slovách, dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst a vzruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. A moje klouby větší prutí nesnesou, chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad, naše snad budeme frontu stát, zimní chlad akorát strávíš v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou, chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Večery pod lampou, ve kterém tentokrát vystupuje Jana Hrušková. Janičko, slyšíš nás? Ano, ano, velice ano. Dobře a zřetelně. Tak tě vítám v druhé polovině pořadu. Můžeme pokračovat. Já bych možná tady naťukla jedno téma, které hodně rezonovalo ve společnosti, a sice bylo to velitelské shromáždění 2023, pořádal to ministerstvo obrany a vystoupil tam taky náčelník generálního štábu, generál Řehka Karel. A to, co řekl, tak to bylo opravdu hodně silné, protože on tam vlastně prohlásil, že pakliže bude
ta válka, že přeroste ve válku s NATO, takže jsme v té válce od první minuty. Ale možná tak na okraj, abych to trošku zlehčila, tak jsem si všimla jedné věci, a sice když tam přišla paní ministryně Černochová, tak ona vlastně tam jako přivítala ty přítomné a řekla: vojáci NATO. A to mě teda opravdu se spozorně říkám, cože, paní ministrině, ona pak pokračovala ještě, oni si sedli, jo. Já se to potom ještě chtěl vyhledat, ale všude to bylo vystříhané, takže Martina, ty si naštěstí chtěl, tady bylo spousta lidí, kteří si to stačili zapsat, takže ta pravda nakonec přece jenom zůstala zachována, takže to je to. Jo, tak jsem ráda, že jsem si toho nevšimla sama. No, takže to jako paní ministrině neví, že zkratky se neskloňují. Měla by se více věnovat jaksi doplnění vzdělávání v českém jazyce a možná třeba i v dějinách, aby jaksi jí docvaklo, jak končí národy, které se pouští do války s tím naším východním, v současné době nepřítelem Ruskem. Ale víš, co bych chtěla zmínit? Něco pozitivního. Určitě znáte Matěje Stropnického, nechválně známého, ano, prostě ano. Zeleného politika, blablabla. A on mě teďka velice dobře, asi víš, o čem chci mluvit, vím, ano. Překvapil mě tou mírovou výzvou, ano. Kterou já jsem taky podepsala samozřejmě okamžitě. Já ho nemusím, vůbec mě ten člověk nezajímá, ale teď mě opravdu dostal, protože on šel s tou kůží na trh. Ano. Ona to není legrace, protože od své partaje, od bývalých zelených, dostal strašný sprdunk a dostává sprdunk ze všech stran jenom proto, že chce mír, že chce, aby se vyjednávalo, má jeho za blázna, má jeho za já nevím koho a jsem ráda, že to dělá. To toho opravdu šlechtí, protože může šlechtí to, že chce mír a on u mě prostě opravdu dospěl. A vidí to správně, my musíme se snažit chtít mír po těch politicích. Ano, ano. A teď mi řekni, proč si myslí, že on takhle vlastně se pochlapil a obrátil? Jako, Já nevím, takhle, počkej. On totiž, lidi mu jako nevěří, ale já mu věřím, protože tohle to se nedá jako vydupat, jenom tak si vymyslet, dobře, tak já budu teďka protiválečnej. To si nevymyslíš. On to opravdu musí tak cítit. Ano, ano. Já tomu taky věřím. On je vlastně jedinej. Ano, já tomu věřím. Ale víš co, ale proč? K čemu takhle? Víš, já jsem se nad tím zamýšlela a říkala jsem si, je jasný, že práce šlechtí. A on vlastně se odstěhoval na ten nějaký ten zámeček, nebo to, který byl jako ruina, nebo ve špatném stavu a oni tam museli pracovat. A pracovali tam manuálně, fyzicky. Má tam ty zvířata. Jo. No, takže asi takhle. Nějaký kozy nebo co. No, nenudí se. Je to možný, že najednou, přišel, přišel na to, o čem ten život je? Jo, že vlastně je to o práci, o to chtít mír, on tam ubytoval ty uprchlíky. Takže on s nimi tu zkušenost měl. A tak ví, že prostě ta válka tam není řešení. Válka prostě není řešení. Ano, není. A takže jako u mě je to docela takový, nechci říct hrdina, jo. Ale pozitivní je rozhodně. A je to hrdina pozitivní. Vidíš co, jako ti mladí lidi a zvláště on vlastně z těch poměrů, že jo, on byl takový ta zlatá mládež a tě to mají jednodušší. A tak jako se také tvoří ten názor na základě jaksi toho tatínka, který byl úspěšný v politice a pak ministr a herec, že jo, takže vždycky jako VIP, takže se to na těch dětech podepíše, jo. Ale ta práce opravdu ta vlastně pozvedla člověka z opice. Práce šlechtí a jeho vyšlechtila a že vidí, že prostě opravdu to není řešení ta válka a chtít hlavně porazit Rusko. On se asi informoval, o co tady vlastně jde, že vlastně 150 milionů těžký Rusko, jako já nevím, to by tam opravdu museli naházet strašlivých zbraní, to by prostě muselo
opravdu zemřít miliony lidí na všech stranách, a to nikdo přeci nechce. Já si neumím představit, že by to někdo si opravdu přál, ale ono jim o to jde. Ale ano, oni si to přejí. Ano, oni si přejí depopulaci planety. A ta válka je pro ně velmi jednoduchý způsob, jak toho docílit. Ekonomicky zrujnujou ty země, které to... A tím pádem tady bude moct být zapomenost. Další Marshallův plán. Rozumíš, oni si to malujou, že oni jako mají nějaké plus zkušenosti. Plus vakcinace. Vycházejí z toho. Bude vakcinace, nebudou se rodit děti, plus bude válka, pošlem ty dospělí do ní a hned je tady o pár milionů lidí míň a hned ten trend je nasazený. Lidi nebudou chtít mít děti, protože do války přece nebudou si pořizovat dítě a tak dál. Takže jsem strašně ráda, že protože tohleto je docela silný hlas, ale bohužel jenom jediný. A je umlčovaný. A v Německu Sara Wagenknecht, to je německá komunistka, Die Linke, ještě s paní Švarcovou, to je taková feministka, bojovnice za práva žen, feministka paní Švarcová, Alice Švarc a prostě Sara Wagenknecht budou pořádat velkou v Berlíně demonstraci, myslím, že teďka někdy 22, nevím přesně, nebo nevím, jestli za měsíc už, nebo a taky jako jsou vláčený tam a zesměšnovaný, ale už 500 000 lidí podepsalo tu jejich výzvu. Ano. Takže to si myslím, že je docela hodně. Němci taky nechtějí žádnou válku. My Češi, obyčejní Češi, taky nechceme samozřejmě žádnou válku. Když se zeptáš někoho na ulici, tak ti prostě každý normální člověk musí říct, já nechci žádnou válku, protože já tam určitě do té války nepojedu. Který cvok tam chce jet, to jsou nějaký prostě šílenci, který jako si ano, chtějí mají tu potřebu. Užít adrenalin. Ano, přesně tak, ano. To říká správně, adrenalin a taky jít si zastřílet na Rusa. Jo? Víte, co je zajímavá věc? Definice míru. Když v Rusku někdo protestuje, že chce mír, a má na to právo, tak prostě ho tam perzekujou, a donese se to u nás do mainstreamu, tak je hrdina. Tak je hrdina, že chce mír a tohleto, že má to právo, jak je to hrozný. A tady, když my řekneme, že my chceme mírové řešení konfliktu, tak jsme míroví štváči. To je zajímavé. Když v Rusku cenzurujou, je to špatně, když se cenzuruje u nás, je to dobře. Ano. Je to pravda, Martin. Je to krutý. To je ten dvojí metr, který je do očí bíjící a každý normální člověk, že to chápe, ale oni z nás chtějí dělat, já nevím, já prostě podle mě se to nemůže, je to tak špatný, je to tak něco zvráceného, říkám, česká společnost byla vždycky hodně jako... Víš, promírová, byly tady různý uskupení, byly tady organizace, že jo, protifašistický. Už když si vemeš Haška, to je přece mírová rezoluce non plus ultra. Nestřílejte, jsou tady lidi. Tato věta je jasná. A ten, kdo nemá rád Haška, tak nepochopil vůbec, o čem to je. Celý ten švejk, že to je vlastně prostě mírová záležitost. Je to o humanismu, že? Ano. A teď jsou lidé odličtění. Ale nejhorší je, že spousta takzvaných alternativců tady nadává na Haška, říká prostě nějaký antisemitský prostě věci. A přitom to byl velice moudrý člověk, který prostě je právem tou ikonou vlastně, že těch spisovatelů. Není samozřejmě jediný, ale prostě jako já úplně koukám, tady na jednu stranu spousta lidí se odvolává na ty národní buditele a prostě a myslí si, že když si zaspívají národní písničku, což jim neberu, což je to hezký, že automaticky jsou ty následovníci těch hodnot, no nejsou. Takže prostě jako tohle mi prostě vadí, když se prostě uráží, já nevím, Hašek nebo Franta Sauer za to, že vlastně tam skolil ten mariánský sloup, který je teda symbolem toho útlaku a někdo mi tady bude říkat, no ale ta kopie toho mariánského sloupu, co tady je, tak vlastně ona nás chrání. Mm-hmm. A já se chci zeptat od té doby, co vlastně to bylo nainstalované, to naopak je
vlastně takový ten symbol toho útlaku, to není žádný nějaký vaše ezoterický, že to něco čistí. Kulový je to prostě nástup tohohle systému. A je vlastně nejslavnější náš český spisovatel v tomhletom. To je něco jako Hemingway, ten, kdo napsal na západní Remark, na západní frontě klid. To jsou opravdu romány, které jsou prostě absolutně protiváleční a on to ještě bere tím krásným českým humorem. Ano. Kde si inteligent hraje na debila, ale tady bohužel si debilové hrajou na inteligenty a to je ten problém. Mm-hmm. Prostě lidi, kteří mají v hlavě, já bych řekla, skoro nasráno, to přece není normální. Ano. A chovají se k nám jako hovada. A my jim to, mládež jim to žere. Mládež jim žere to, že on si veme brejle, udělá si novej účes a přeliv, nebo co on to tam má. A teď si všichni, teď mu to všechno žerou úplně. Já ani víš, co ten román Haškův Osudy dobrého vojáka Švejka je opravdu důkaz o tom, že ty hovada jsou v každé době. A ano. Tady teď se opravdu namnožili. A ty nesmysly, které on tam popisuje, jo, tak ty jsou vlastně dneska to stejný. Yeah. Oni vydávají takový nesmyslný příkazy, zákazy. Už jenom, když si vemeš, že třeba, když se vrátíme trošičku do té covidové doby, že třeba, když byla svatba, že tam mohlo být jenom 30 lidí. Mm-hmm. Na svatbě. Ano. Tak proto tady jedna známá odložili tu svatbu, protože chtěli tam mít teda všechny, tak to odložili. A nebo že nebudou chodit lidi prostě do domova důchodců se rozloučit se svou umírající matkou, brutálního něco. A oni jim to odpouští, oni dělají jakoby nic a přitom tam jsou v podstatě stejný hovada. Jako no pozor, ale u nás tady bylo dokonce, zatímco třeba v Itálii, když byly ty největší restrikce, tak aspoň jim umožnili přes ten Skype se rozloučit, když je to dá morbidní. Tak u nás jsme je překonali, protože já jsem slyšel v reportáži na České televizi, že když to teda bylo nejhůř, takže oni je tam zavřeli, museli tam sami umřít a dali jim tam teda ty fotky těch blízkých. Já jsem prostě z toho úplně jsem si říkal, to snad není ani pravda. Ani prostě blbej elektronický kontakt nebyli schopni zajistit. No prostě a zajímavý je, že když ten člověk umřel, byla tam paní, která měla prostě ten vir, jo, ten covid a prostě, když nemohli prostě za ní prostě jít ty nejbližší, že teda jak je nemocná, infekční, ale v momentě, kdy umřela, tak asi za 2 hodiny už mohli za ní, no prostě, já jsem si říkal, no to je něco strašného a ty doktoři se na tom podívali a ještě si vzpomenu na jednu věc. V době prostě, kdy tady byly ty problémy, teď v těch nemocnicích si s tím nevěděli, nebo byl to záměr, že si s tím nevěděli rady, tak tam lezli ty různý idnesáci a teď tam fotili prostě takový ty fotky těch obnažených nemocných starých lidí, aby řekli, podívejte se, to jsou ty starý hnusný, nemocný, jo. No naprosto nevkusný. Nevkusný jako, to bylo. A já jsem viděl. A ponižující, že jo, ty lidi, který byli tam nemocný. A já jsem viděl, jak to bylo třeba focený v Polsku. To bylo focený tak, že prostě ty lidi byly normálně v peřinou přikrytý, bylo to důstojný, ale tady prostě z toho děláme nějakou pornografii nebo něco takového, na to prostě prezentujeme. Martinko, ty tam máš telefon, vy, takže telefon, kdo už máme hodně hodin, jako uvědomujeme si to, že je skutečně dost pozdě. Ale telefon je zapnutý a telefonní číslo je 731 908 213 a můžete volat veselé. 731 908 213, protože my v tom pořadu to tady říkáme na rovinu a říkáme to prostě tak, jak to cítíme. Já jsem tady tuhle rozvířil, takovou tu debatu, nebudu říkat celý to story, jak bychom řekli anglicky, celý ten příběh, ale prostě vyjádřil jsem se, že se mi prostě nelíbí tetování a vyjádřil jsem se slušně a hned nějaký pán mi tam prostě psal, že abych se omluvil, já jsem napsal tomu pánovi, že já se nebudu omluvat, já jsem se vyjádřil slušně a ještě jsem k tomu vyjádřil jsem se, protože jsem byl k tomu donucený jedním tím takzvaným vlastencem. Takže já své názory měnit nebudu. A prostě vy si můžete říct jim ten názor jiný. Když se ho řeknete slušně, tak je to v pořádku, ale v momentě prostě, když jste sprostý, no tak jako, já nevím teda, jestli mě teda
osobně mě to přijde hyzdit si tělo jako věc, která je nevkusná a která je drahá a v současné době bychom se měli zabývat tím, aby tady byl mír a prosperita a ne prostě si něco patnat na tělo. Jo? A každý by měl jít tomu druhému příkladem ve slušnosti a v tom respektu. Tuhle jsem si tak přemýšlela, že spousta takových těch různých spolků a hnutí a toho má ve svých názvech respekt, čest a vůbec takový jako dobré vlastnosti. Jo. Vzletné. No, ale dobré, pozitivní. To pravda a láska. Jo, pravda a láska, to se musím a takovýhle. Jo, ale víš, to chování té společnosti je úplně v rozporu a lidé hledají prostě něco pozitivního. Každý z nás to potřebuje. My jsme včera tady měli biskupy a jsem se o tom taky rozpovídala. To, co se děje teď v té společnosti, že lidé v podstatě mladí nemají nějakou perspektivu a jak to vypadá i třeba do budoucna u nich, spousta lidí je u počítačů a tak dále, že jo, ajťáci, něco lepšího. A teď nastane taková situace, že vzhledem k drahotě, která tady je, energie jsou drahý. A to je vlastně taková spirála, která se roztočí a končí to tím, že se propouštějí lidi. A spousta lidí bude bez práce. Mluví se o tom, že by to mohlo postihnout až 1 milion nezaměstnaných, Čechů. Teda Čechů. No, ale tak jako uvidíme. No, možná. Firma Botas je toho důkazem, že to je od roku 1949. My máme ty boty taky od nich a je to tragédie, že vláda slibovala, že nikoho nenechá padnout. A naopak. Ne, tady samozřejmě to potápí. Naopak, jako, to, jo, jasně, každá situace je svým způsobem výzvou, ale co se týká průmyslu, českého průmyslu a českých podnikatelů, mají to fakt jako tak, hodně těžký. No, ty energie jsou prostě zabíjející. Ještě k těm energiím, ono je to nejlepší, že teďka je to zastropované, ale na té burze. To teďka kleslo, ale furt vlastně většina těch domácností nebo i ty podniky vlastně to mají za ty vysoké ceny. No. A je tady paradox, když jsme u těch IT specialistů a tohle, že vlastně de facto ty velké firmy propouštějí Microsoft a tak dále, ale když by třeba potřebovalo Svobodné rádio něco udělat na webu, tak prostě české firmy odmítnou, protože jsou sluníčkové, anebo vám to udělají s obrovskou marží, takže tady to musí dělat prostě člověk, který je v zahraničí a je vlastnec. Takže to je takový paradox, takže práce by byla, ale museli byste taky být realisti a odhodit ideologické nějaké ty nálepky. Takže další věc, máme tady SMSku. Dobrý den, prosím vás, co radíte s danou situací? Stávkovat nebo se do ničeho neangažovat? Děkuji za odpověď, důchodce 75 let, Rokycany. Tak já tady můžu říct docela s potěšujícím to, že tady bude vlastně toho 11. března bude ta demonstrace pana Reichla proti bídě, cenzuře a za svobodu a určitě to bude věc, kterou my podporujeme, protože pan Reichl teďka nastavil tu novou linii a koukal jsem, že se jí drží, že prostě pojede vlastně po tom, že je potřeba ty lidi spojovat, takže neutočí proti SPD. Nerozděluje, takže navíc ve spousta věcech to má srovnané, takže žádné dluhy, je nic takového. Takže my samozřejmě tuhletu akci podporujeme, takže tady je ta možnost zkusit tuhletu formu té demonstraci prostě s tou stranou proti bídě a takové. A já si myslím, že to bude určitě velice dobré. Ono tomu ještě nahraje taková ta situace, která tady bude, to, co se teďka děje, to je vlastně ten stav legislativní nouze, který vyhlásila nebo je spera cynické a
a mocí opojené Pekarové, členky Aspen institutu, a v tomto období budou chtít schválit prostě co nejvíce zločinných zákonů protinárodních. Jo, takže uvidíme, tady se to ještě vygraduje a asi teďka fakt je potřeba se soustředit na to, co nás spojuje, zapomenout na všechno, prostě to není podstatný, tady jde opravdu o bytí a nebytí českého národa. Tak, máme tady telefonický hovor, dobrý večer, slyšíme se, Svobodné dobrý rádio. Večer. Dobrý večer, tady Kolbaba. Dobrý večer. Dobrý večer. Moc rád vás poslouchám, máječný. Máte mě takovou tu dobrou náladu. Já jsem vám jenom chtěl říct, že třeba tyhle ty věci kolem dehonestace lidí, kteří něco říkají, něco vědí, něco tvrdí, platí dokonce i v církvích. Jo? Ono málo kdo si uvědomuje, že třeba když budeme číst Bibli tak, jak je psaná, a brát ty slova tak, jak jsou. Jo? Protože by vyjádření Ježíše Krista a tak podobně jsou naprosto jasný. Jo? Ano. Tak budete pro zbytek církví de facto nepřítelem. Ano. Jo? Obrovským nepřítelem a budete štván. I když teda Kristus sám říkal, že budete lidé následovat, budete pro následování. Ale tohle jsem chtěl říct, ale co mě udržuje v klidu, tak četl jsem velký spor věků od Ellen Gold Whiteley. Je to po Bibli asi nejčtenější nebo nejvydávanější kniha vůbec na světě. A je toho obrovské množství. Ta popisuje dějiny, vlastně historii, křesťanství a tak. A uvidíte úžasné paralely s francouzskou revolucí a tak podobně. Já tuto knížku bych rád každému doporučil, protože je z pohledu Bible vlastně v souladu. A možná, že byste se dokázali dozvědět více. Já jsem od té doby docela poměrně v klidu, protože tam jsou věci i budoucí. Výklad, tak jako já slyším, Evangelia. Teď vám to, do toho trošku slyším, že jste věřící člověk. To znamená, ano, ano. Že máte v sobě sílu Ježíše Krista. A to je velká síla, která člověku pomáhá překonat určité, nebo prostě všechno, co prožíváte v životě, tak vám to pomáhá. Ano, určitě. Takže asi takhle. A hlavně ta láska obrovská, ano, jo, která je to o lásce, to samo, no. Přesně tak, tak a to, tak, jako, tak. To je světlo v duši a v srdci. Takže asi takhle. Já vím, že je to těžké téma. Jestli chcete ještě otázku nebo něco k tomu říct rychle. Nebudu vás zažívat, nezlobte se. Ale já jsem ráda, že jste zavolal, máte pravdu, jo, já to přesně vím, o čem mluvíte. Dobře, děkujeme moc. No, já jsem věděl, že budete rozumět, děkuju. Taky, mějte se moc pěkně a děkujeme za zavolání. Děkujeme moc. Já taky. Dobrou noc. Jinak říkala jsem, včera jsme tady měli biskupy z byzantského katolického patriarchátu, který má svoje stránky na nich je spousta literatury. Takže podívejte se na to, určitě tam najdete, najdete tam takové, jak bych to řekla, novinky i z katolické církve, co se děje. Mluvili jsme o tom, já to nechci rozebírat teďka, ale je to důležité právě pro křesťana, aby se podíval na tyto stránky skutečných, jak bych to řekla, kněží, biskupů, kteří se drží evangelií, nepřekrucují je a jsou takovou čistou vodou v současné době, co se týká katolické církve, protože jsem říkala, je to byzantský katolický patriarchát. Jasně, jako, takže takhle. Dobře, mohli bychom mluvit dlouho. No, přesně tak. Děkuju. Jo, taky, mějte se moc pěkně a nashledanou. Děkujeme za názor. A za zavolání. Tak. Já jsem teda, musíme být teda takový na všechny strany, já jsem se teda na našem Telegram kanálu, aby jsme se tady nevrkali do
o varu, lidově řečeno, četl, že tyhle ty pořady hovory pod lampou, že to je takové příliš ostré, že si stěžujeme a takovýhle. Já jsem teda rád, že já tady prezentuji ty názory těch, jakoby těch správných. Já jsem rád, že skutečně tady jsou lidé, kterým prostě najdou tu hodnotu v tom pořadu, prostě, co my tady sdělujeme. A že to není jenom takové, že to jsou ty novinky z té politiky, že tam někdo něco řekl nového a někdo odhalil nějaký věci, že prostě je to i o té společnosti, což si myslím, že je dobrý. Jani, já jsem se chtěla zeptat, ty žiješ na malém městě. Ano. A je to taková specifická komunita. Jak tam vlastně vnímáš nebo všímáš si těch lidí, jak reagují na současnou situaci? Jo, jestli, jak ty to vidíš? Hele, to je zajímavý, já vlastně tady chodím jenom do sboru, si zaspívat s holkama jako na zkoušku a zpíváme potom někde na nějakých akcích takových, jako sbor ženský, pár nás tam je. A takhle sousedí, my se v podstatě o politice s těma lidma nebavíme. Mm-hmm. Jako tady jsou samý důchodkyně, ale občas mi někdo řekne, jo, my tě sledujeme a my ti fandíme, nebo moje kamarádka tě sleduje a moje vnučka tě sleduje. Takže spíš je to přes ty sítě. Jasně. Takže mě i ti skaličáci sledujou právě přes ty sítě, jo? Takže na ulicích se prostě o tom nebavíme, nebo já prostě projdu na nákup a zase domů a nikdo si mě nevšimne a já, nebo na mě zavolají, dobrý den, paní Hrušková, ale nevykecáváme se tam. Ale je to všechno přes ty sítě a já jsem jim docela vděčná v těm sítím, ať je to Facebook, ať je to TikTok, ať je to Instagram, na Twitteru nejsem, ten jsem zrušila. Když vyhodili Trumpa, tak jsem si zrušila Twitter, říkám si, ten nepotřebuju. Takže jsem vděčná těm americkým Facebookům a čínským TikTokům, protože tam potkávám spoustu lidí a teďka tady mám na návštěvě právě kamarádku z Prostějova, se kterou jsem se seznámila právě přes Facebook. A je tady i kamarádka tady právě přímo z vesnice, taky právě přes ten Facebook. Takže je to opravdu fajn a doporučuju to všem, neodsuzovat Facebook, naopak si tam hledat kámoše a stýkat se, protože potom ti lidé přijedou a můžete se vidět v reálu, přespějí tady, pár dnů tady jsme, pojedeme zítra na ples a já nevím, aby člověk prostě na to nebyl sám a utvářel nový kontakty. Čili tady po vesnici, jak říkám, jsem spíš tak nechválně známá, ale je to fajn, prostě jsem taková výjimka, no, tady na vesnici. To víš, tady, kdo si ani netroufají, víš pak, že budou mít stejný názor, nebo oni k tomu i třeba dospějou, že jo, takhle, ale většinou nejsou úplně až tak komunikativní, že jo, v tomhle směru. Ale sledujou třeba tam prodavačka tamhle v masně, nebo... Vidí to určitě. Mě připomíná ta scénka, jak byly ty politické hovory pana Izera, jak jako lidi rozumí té prosté mluvě, jak tam vlastně vystupoval, jako by Miloš Zeman říkal, no, tady někdo řekne lombardní sazba a nikdo neví, co to znamená. Já řeknu, ministr financí je blbec a všichni mě rozumějí. Teď mě teda napadlo ještě jedna věc, protože byla taková scénka Šimek a Sobota. Martine, to byl vizionář. To byl dobrý nápad. A byla taková scénka Šimek a Sobota, vlastně jak Sobotovi volal nějaký příbuzný ještě ze západu, že to byl v nějakém 68., že František prohrál nějaký peníze a jestli by mu teda na ten západ nemohli poslat nějaký prachy, že příště prostě až to vyhraje, tak to vrátí. Tak mě to připomnělo toho našeho pana Zelenského, který říká, půjčte mi na tohle, dejte mi tohle a já vám to potom možná vrátím. Jo, tak mi to přijde, ta alegorie na tohle. Já vím, hele, ale Martine, podívej se na to takhle. Proč on je tak drzej, proč oni jsou tak bezkurpulózní a požadují zbraně, ale on to říká jasně, my tady za vás bojujeme. Ano. Jo, takže my chceme od vás ty zbraně a tohle a koukejte to navalit, protože my do toho tady vlastně umírají Ukrajinci, jo. A teď je právě ten otazník, jako za co umírají.
Oficiálně je to za svobodnou Ukrajinu. Jo, ale za to přece, jako aby za svobodnou Ukrajinu, my tady pro vás, když řekne Zelenský, jo, tady naši lidi dávají životy pro vás, no tak to není za svobodnou Ukrajinu, ale to je za zájmy Spojených států. Já to tam bohužel vidím, že tam no skutečně to je. Je to jasný, pro každého je to jasný, ale ne pro každého. Jako když se někdo dívá ale na ten svůj oltář, na tu kadibudku, jo, každý, kde mu nalejvají ty informace, se tomu dá říct taky, tak, tak jako ti lidi mají vymytý mozky. A nebo když se podívej na toho, když se podívej na toho, na to standašu, toho našeho standíka, teďka jak tam měl tu Alžbětu, teďka asi mu uteklo, já nevím, protože on je takový obrostlej, má takový ten afro, etno, tak tam mu taky řeknou tu pravdu, že jo, protože tam se nepřipouští žádná tato, ale vím, že Jana tam jednou byla u toho standy našeho, tak jestli chcete říct, jak to tam vypadá u něj. Ne, my jsme si, jenom po Skypeu to bylo. No. A on tak se ptám, on byl tenkrát ještě v začátcích. Já jsem v podstatě tenkrát psala pro parlamentní listy, když začínali Standa Hruška, když začínal. Takže já jsem byla u začátku všech těch, který jsou teďka jakoby trošku větší. A tenkrát mě oni oslovili, jestli bych něco napsala, tak jsem jim tam napsala několik článků. Já to pravda, no, teďka si oni, že jo, tam píšou Kateřina Konečná a Okamura tam píše, čili se vypracovali. Jasně. A to je v pořádku, protože nevím sice, jestli jsou ještě pořád tak, jako jestli do toho šijou, ale Standa si mě tam vzal, protože jsem tenkrát byla na Instagramu trošičku proflákla, tak si myslel, a řešil se právě fašismus a ta ilegální migrace. Mm-hmm. A tak oni si myslí, že jako mě jako potopějí, nebo já nevím, co se děje. A snažil se potopit. Jsem byla v DVTV, to je absolutní, ježiš, ten je vymaštěnej, ten člověk. A takhle, takže to jsou poplatní lidi jenom režimu. A já si myslím, že teda na tom DVTV, že to tam je úplně jako ultra prostě, že je takový ten výslech, ten pan Veselovský tam vždycky sedí a řekne, tak nám to tady řekněte, no Ema Smetana to ale zase už to nedělá, že to zase tam už teďka není. Ale já jsem na něj koukala na toho Veselovského úplně jak na zjevení, protože on se ptal na takový, já jsem říkala, no tak, že ti cizinci tam z Německa, ti muslimové sem jezdí za našema děvkama a on, my tady máme děvky? A já na něj koukám, no, říkám, samozřejmě tady máme prostitutky. A no, prostě úplně ten člověk hraje takový divadlo, že opravdu jsem chtěla tam, ale protože jsem slušně vychovaný člověk, tak jsme to dotáhli do konce a úplně jsem na něj zírala jako na blázna. Ale to ještě, k tomu můžu ještě říct jenom jednu věc s těm lehkým ženám. Kdyby se možná kouknul u Standy, tak tam jako, protože se to různě objevuje, tak jako na tom YouTube, tam jako, to jsou furt sami videa, byli jsme na Václaváku a zkusili jsme si koupit tohle, tamhle to, nějaký drogy. Takže u Standy to běží furt a Standa, já nevím, jako, že se v tom furt vyžívá, že prostě tam lítá s těma klukama z Prahy. Ty, no to táhne. A to je vždycky takový jako něco a zaplať si, abyste se mohli podívat. Já teda nevím, jaká je to tvorba, ale budíš, tak jako dělá si to, že jo, no ale prostě, no, takže ne, pan Veselovský by mohl nabrat u pana kolegy nějaký ty zkušenosti, no, jak to je teda. Já jsem si říkala, co tohle je za divadlo, on tam hraje takový divadlo na mě, že já jsem si říkala, no teda, kde ty to v sobě bereš takovýhle žvásty, jako... No hrozný. Já jsem dneska akorát nějak narazila včera na paní Drtinovou, která byla naprosto znechucená s paní Vitovský a jedná se o to, že na Hradě byl
nebo je za Zemana byl, že jo, nějaký pan Nejedlý, do kterého se obouvali zřejmě obě dvě dámy, protože Miloš Zeman a jeho okolí je fuj, takže tam na něj kydali hnoj a teď vlastně, co byl zvolen prezidentem, ještě není inaugurován, ale Petr Pavel, tak on má na Hradě něco podobného, jako byl Novotný Koláře. A tam jako došlo ze strany paní Drtinový právě k takovému pohledu, jako padni komu padni, a vlastně ho přirovnali teda ke stejné figuře toho pana Koláře, jako byl Nejedlý, teda. Což se teda paní Vitovský hodně nelíbilo a začala kritizovat, jako jak si to můžou dovolit je kritizovat, jo. Takže co se týká té novinařiny, tak paní Drtinová z toho byla hodně otrávená, to tam komentovala. Já se jí nedivím, ale to je takové prozření. Jo? To je prostě, my jsme byli kamarádi a najednou, ale my děláme to, co dělali oni předtím, to je i teď vidět u Pětikoalice a tak dále, že jo, vlastně to, co oni kritizovali, tak teďka dělají. No a tomu dochází teda i na tom Hradě skrze pana Koláře, a to ale už se nesmí. Rozumíš, to jako je špatný. Jo? No takže no, jako novinářky se asi nebudou mít teďka rádi paní Vitovská, paní Drtinová. Tak to je jenom tak na okraj toho, co se děje, na co jsem narazila a zasmála jsem se. Ale je to všechno tak absurdní divadlo, když se na to podíváš z odstupu 5 metrů, tak si řekneš teda, to jsme to dopracovali. Ano. Komunista na Hradě. Napravený. Jo, si to on si to odpracoval, ano. Tomu se to, ten, jako to je v pořádku. Tenhle si to odpracoval, ten druhý si to ale podle našich představ neodpracoval, jo. Ale to víš, jo. No. Hele, viděli jste ty to video, jak byl nakupovat v Polsku? Ano. Viděli. No, teď je to taky hlavní nákupčí v polských tržnicích. No, já jsem četl teda nějaký názor nějaký paní na CNN Prima News, nějaká diskutérka taková prostě zajímavá, člověk by se jí lekl, jak vypadá, ale to je jedno. Ona říkala, že si může nakupovat, kde chce, a že Babiš si nakupoval a takovýhle. Samozřejmě může si nakupovat, ale jako jsem doprčic prezident, tak a když říkám, že by teda lidé měli platit vyšší daně a tohleto, no tak bych měl nakupovat u nás, abych teda ten daňový systém takzvaně neošálil a on si jede nakupovat prostě do Polska. Ano, může si nakupovat, tomu nikdo ne to, ale je to prezident, kdyby to byl nějaký. Martina, to trapárna. IQ 107, musíš z toho vycházet, jemu některé věci prostě nedojdou, jo, takže... Třeba. Je to tak, on se to prostě neuvědomuje, že jako v roli prezidenta, byť ještě neinaugurovaného. Ale už se chová skoro, jako kdyby přesně byl. Tak. On se už chová prezident. Jasně. Tak se podle toho chovám. No, třeba tam nemá tu rozlišovací schopnost, co se může a nemůže. Nemá, bohužel. To si s ním ještě užijeme, teda, to vám řeknu. No, uvidíme. No. Ale tam chybí nějaký poradce třeba, který by řekl, hele Petře, teď jsi prezident, nejezdí do toho Polska. A nebo dej aspoň pozor, a tě tam nikdo nenatočí. A nebo když už jedeš do Polska, tak jeď se podívat na nějaký zámek, ale ne na tržnici, ty kreténe. Asi tak. Jako, jeď tam za kulturou, jeď do Varšavy nebo do Auschwitzu. A nebo teda řekni tý okrance, ti to nakoupí, ať to není vidět, že tam jdeš do toho krámu. Jo. Rozumíš, a pak za dva dny dělá vlastně jako prezident, že jo, tak se setká s prezidentem Polska Dudou, jo, a ten taky udělal pěkný fopa, protože v nějakém projevu místo, aby řekl, že děkuje Ukrajincům, jak tam pokládají ty životy, tak on děkujeme ruským vojákům. Teď všichni zírali, jo, co vlastně z něj vypadlo. No tak jako zvyky z železná košile. Proč se to stalo, protože on předtím děkoval panu Pavlovi, že pomohl polské ekonomice, že se nakoupil na té tržišti, na tom tržišti, a pak teda i byl z toho celý rozhozený, že si to poplet, no tak...
To je takhle. To hezký, ne? Takovýhle trapasy, že prostě to nevidí, ne, že tohle to se prostě nedělá. Tam si může nějaká matka se třema dětma chudá, ale náš prezident, ale ta podržel, věc, on to má zapotřebí. Podržel ekonomiku Polska. No, Polskou, jo. Polskou, jasně. A jasně, to jasně. Je další věc, že jo? Jo? Jako polskou ekonomiku, tohle. Ano, ale tady u nás ne, protože tady u nás jako se jako ale ušetřil ne? Asi 600, on asi 600 ušetřil, víš, on, on potřebuje ty peníze ušetřit, no, tak. Asi, nebo já nevím. Pak, nebo jestli opravdu mu chutnají ty polské uzeniny, nebo co já nevím, že to snad může nechat poslat poštou, ne, já jako jenom, nechápu vůbec. Já mám to vysvětlím, ona je ta stránka dárek pro Putina, tam nakupil ty náboje pro toho Tomáše, že jo, těm našim kamarádům na Ukrajině, tam, takže on prostě z ušetřených peněz nakoupí nějaký ten náboj, anebo koupí nějakou tu vestu, ta stojí nějaký voz, nějakou tu čepici, vím, že tam něco bylo za 500 korun a takovýhle nějaký ty věci, náboje tam jsou a nějaký prostě ponožky, tak to nakoupí pan generál z těch ušetřených peněz. Tohle to nevymyslíš. A tuhle tu celou absurdní situaci, mě to přijde jako absurdní. Samuel Beckett, absurdní divadlo. Jak opravdu jo, tohle to přece nebylo, tohle to přece nebylo, když tenkrát byl stát a bylo to odsaď pocaď. My si dovolíme tohle, ano, trošku vás okradem, ale ne o miliardy a určitě nebudeme podporovat válku někde a takovýhle věci. Prostě tady byl klid, mír, pohoda, pořádek. No ale nesliboval to náhodou ten generál Pavel, že bude klid, mír, pohoda a řád? A ne, pořádek, no, ano. A pořádek, ty to říkala. No, aha, a za jakou cenu ale? No to je jako, já to nevidím. Já to nevidím. No tak až se uzákoní ta jediná pravda, že jo, a všichni budou říkat, milujeme pana Fialu, že jo, no tak Fialovi důchodci budou taky za chvilku. No tak prostě tak bude ten ráj na zemi, akorát, že všichni budou říkat, že na nic jako nějak nemají peníze a... Mě by se jmalo, jestli prozřeli, když teďka vidějí, co se to vlastně na ně hrne. To je otázka. Prozřeli ty lidi, co volili asi, tyhle Asi je brzy ještě. Možná, že... No. Hele, ty, co volili pětikoalici, volili taky Petra Pavla. Ano. Ale mám tady jenom takovou zprávičku. Dneska vzbudil pozornost Petr Pavel u Elona Muska. Elon Musk se válí smíchy kvůli Petru Pavlovi. Projev zvoleného českého prezidenta o tom, že Rusko je odtrženo od reality a že Moskva šíří propagandu, Musk okomentoval smějícím se emoji. Takže, jako vidíš, jak je slavnej. A to ještě nebyl inaugurován. No, jo, ale já jsem zase četl jiný průzkum. A to je takový krásný, optimistický, že většina lidí podle průzkumu si myslí, že Petr Pavel bude dobrý prezident. Tak není toho průzkumu, abych si ho já neudělal k obrazu svému. Že? Psali to mě na Novinkách. No, tak. Mě se neptali, vás taky ne, tak pochybuju, no, že to je něco právo jako... Víte, jak relevantního. Jak je to krásný, že na těch diskuzích, na tom iDnes, na ten Seznam zpráva, když to otevřete, jak oni vždycky úplně říkají, máme, co jsme chtěli, už tady bude ten pořádek. A tohle tam se, tak ještě, to že tam nechodím, protože by se mi asi udělalo blivno. No, to se nedá. Tak my už pomalinku jsme se dostali do konce dnešního pořadu. Do finále. Já se ještě zeptám, Janě, já se zeptám, ano. Co tvoje slepičky, jak přežily ptačí chřipku? Samozřejmě tady žádná nebyla, protože tady vrabci lítá, já tady živím hejno vrabců a potom slepice. A začali teďka hodně níst, takže jsem spokojená, konečně si dám vejce i já, protože samozřejmě člověk se snažil, vejce i já, že jsem se snažila pokrýt poptávku, aby teda lidé měli okolo těch Vánoc, ti mý stálí zákazníci, aby měli ty vajíčka, ale teďka už prostě vajec je dost, takže děláme palačinky a už se těším, až si upeču třeba nějaký biskupský chlebíček, nebo já nevím, takže nějaký, dám se zase do nějakých takových věcí, protože teď se můžu rozšoupnout a jíst vajíčka i já sama.
kulinářské hody. Ano, a já můžu říct, jak se říká, kovářova kobyla chodí bosa. No. Ano, je to pravda. Já jsem se teďka vzpomněl na Švejka, jak on tam v tom vlaku říkal, jak mi ukradli to zrcadlo. Říkal, to nevadí, to bylo stejně zrcadlo pana domácího. A my až to budeme nějakou zem, tak budeme těch zrcadel. Hafo, tak já si taky myslím, že bychom, když to budeme nějakou tu zem a zdemokratizujeme ji, že budete mít... To budeme mít zrcadel. Že budete mít zrcadel a různých biskupských chlebičků zadarmo. Já si myslím, že toho Švejka by měli číst od rána do večera. Ano, je to tak. Všichni, už od první třídy. U nás běžel a byl taky velice poslouchaný, takže Martine, se pojede brzy. Řekni, jaký počin teda chystáš na naše posluchače. Chystáme teda počin. Když jsme se bavili o té Biblii, tak jsme se domluvili s Monikou Pioni, že jednou týdně tady bude nějaké přečítání z Bible, aby teda si lidé, které to zajímá, není to jenom pro věřící, je to takové prostě to, že ano. To bude tohleto. Abychom to spopularizovali. Aby jsme to spopularizovali, ale to není jako, že to je nějaký lovení oveček, to je prostě o to, aby to lidi měli ty informace, protože ne každý prostě jako je ochotný nebo prostě má tu možnost, takže je tahle ta možnost. A někdo i třeba špatně vidí. Ale a někdo i špatně vidí. Já bych se ráda zapojila už tím teď, že prostě to neposkvrněné početí a teď ona měla teda to dítě, ale Bůh byl otcem toho dítěte, ale Josef byl otčím. Takže Josef je vlastně první otčím a je to takový jako tatínek, který vychoval toho Ježíše a byl to tesař a vychovával toho našeho Ježíše až teda jako krásnýho dělníka. No, takže to se mě líbí, že prostě otčím a Bůh mu řekl, ne, tady se o to dítě prostě postarej, čili rodina se vším všudy. No, jasně. Ale ještě pak je další věc, tady připravujeme, nazvučíme tady knihu od Jefremova Hodina býka, což je taková sci-fi, kde vlastně část lidstva se uteče na jinou planetu a vybuduje si tam vlastní systém, který se až tak nepovede a je to něco jako přesně ty negativa, které máme jak v socialismu, tak v kapitalismu. A ani jsme se nemuseli odstěhovat na jinou planetu. Na jinou planetu, ale je to taková alegorie a je tam prostě vidět, že je potřeba prostě bojovat proti různým těm neřádům a tomu bojovat za tu svobodu. Jo. No a proto ale toho neřádstva je strašně moc. Proto toho 11.3. Jdeme na demonstraci. Jdete vy tam, jdete, já jedu do Nového Jičína a budu tam zpívat k MDŽ komunistům. Což tam budou pořádat takovou nějakou akci a to už mám domluvený dlouho, ještě dřív, než tato akce byla. Takže já budu zpívat a hrát právě v Novém Jičíně. Tak ještě, že ty komunisti fungujou. Si nechat zaspívat. Takže to jsem ráda. Ale bylo to už dlouhodobě plánované, takže vás nikdo nemůže obvinit, že byste si to že byste nechtěla. To už dávno, před Vánocema jsme uvažovali, že oni, já mám ráda a oni mají rádi mě, takže my spolupracujeme. A byli jsme taky na tom pochodu za Rozu Luxemburkovou právě v Berlíně hnedka 15. ledna. To jsme byli s přenocováním v Berlíně, krásně se tam Internacionála zpívala, byli tam lidi prostě z celého světa, protože ten fašismus vzkvétá a ten fašismus a kapitalismus a imperialismus, to se prostě musí nějak proti tomu bojovat. Ale víš, co je strašný, že ono to je neporazitelný, protože oni pořád vystrkujou ty hlavy a furt to je takovej 11-hlavý drak a jednu hlavu utneš a ona na druhé straně zase vyroste, takže je to brutální. Strašná hydra. Ano, je to. Já vždycky, když mluvíme o té komunistické straně, tak já si vzpomenu na ty zlaté období těch 30. let, kdy vlastně skutečně ta komunistická strana tady za ty lidi bojovala. V těch 40. 50. letech už to bylo bohužel slabší a byly tam ty věci, které se udály. No a je škoda, že prostě myšlenka, která třeba nebyla úplně až tak realizovatelná, ale ve své podstatě byla dobrá, tak prostě potom jí lidi různě zničejí a tak dále. Lidi všechno zkazají, bohužel. Právě, ale v Americe to nebylo o nic lepší. Tam nebylo. Zase ten kapitalismus taky ničil lidi. Ano. Podívejme se, jak skončil Nikola Tesla.
chudobě, ano. Protože a FBI potom pozbíralo všechny jeho vynálezy. Ty patenty, ano. Vynálezy, čili oni říkají, že komunisté tady nenechali jako ty vynálezy. A co udělala Amerika? Ano. Ale Amerika si vůbec nemá co vyskakovat a na komouše už vůbec ne, protože přece jenom si přiznejme, naše školství, naše zdravotnictví, všecko zdarma. Jasně, teď nám to Západ záviděl, že jo? Ano, novomanželský půjčky a prostě samozřejmě měli jsme se všichni tak normálně, bohužel jsme nemohli jezdit ven, aby člověk měl to srovnání, to byla chyba, ale jo, to už se bohužel, ale soudruzi věděli, proč to dělají a tak se snažili, až bohužel, bohužel to dělali blbě. Přesnažili. Ano. Ano, ale to je ten problém. Jo, to byl opravdu velký problém, že jo, třeba jet za sestrou s dětma. No. Jako to byla celá odysea, kterou člověk musel podstoupit, aby dosáhl toho cíle, jo, aby na 14 dní vyjel tam do Itálie a v pořádku se vrátil. Bylo to tak náročný. Opravdu 2 měsíce mi to trvalo, než jsem to vybojovala. Ale skutečně, jak začali dělat tu přestavbu, tak si myslím, že to měli dělat jako dřív a... No, ale ne za Gorbačova, proto víš, měli... Ono se to dobře o tom mluví, ale Martina, jak jsme říkali, člověk všechno zneužije. Jo, takže vždycky jde o to, aby ta ideologie, která tady je a třeba je dobrá, tak aby... nebyla zneužívaná. A já vidím, že jak za těch komunistů, tak i v současné době pořád na těch špičkách jsou stejný lidi, jenom mají jiné možnosti. Jo, takže tam přece jenom ten socialismus byl pro nás, jako ta země byla naše. Měli jsme pocit, že jsme tady doma a teď máme pocit, že jsme občany druhé kategorie. Špatný. A financujeme válku někde úplně v cizině. Špatný. My jsme tenkrát taky přispívali různě, že jo, zemím Africe a posílali jsme jim tramvaje a já nevím, kde si, co si. Ale bylo to pořád jako nějaká jistota, ano. Sociální jistoty tady byly. A ty tu nejsou. Dobře, nejsou. Ty tu nejsou. Tak my to probereme příště zase nějaké věci. Tím to skončíme dneska. A pak se doblíme. To trošku. A Janě, bylo to fajn. Jo, tak já doufám, že se zase taky ráda s váma popovídala. Uslyšíme, já nevím, za 14 dní, tak jako typuju, že by to mohl být. No. Příští týden máme soud, tentokrát jako v pátek od 9 já, tak palce. Takže se na to budete připravovat. No, trošku ano, a já říkám, ano, že ano. za mnou stojí Bůh a za mnou stojí ústava. A tentokrát já si připadám skoro jako v roce 2015, kdy se v Paříži sešli představitelé států Merkelová, Hollande a další a demonstrovali za svobodu projevu. Jo? Takže já tentokrát u toho soudu budu, že svý svobodné rádio. Takže ty budeš vypovídat, jo? Ano, budu jako první. Přímo. Takže tak jdu tam tak za nás, za všechny, za celou rodinu tam jdu. Pátek, jo? Pátek o 9 hodin. Tak to na tebe budeme myslet, tak celá vaše rodina. Dobře. Jinak vám všem, vážení posluchači, přeju dobrou noc a dobře se vyspinkejte a hlavně se netrapte a vůbec mějte se rádi a buďte zdraví. A Jani, to samé přeju i tobě. A brzy naslyšenou. Děkuji, já tobě. Ahoj, dobrou noc. Ahoj, dobrou.